Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš oblíbený čas, neděle 20.00. Přátelé, opět jenom zase rychlá technická zkouška. Já se podívám, jestli mě vidíte, slyšíte. Vypadá to, že jo. Chat nám jede. Přátelé, dneska samozřejmě jste asi pochopili z názvu videa, že to bude hodně o drahých kovech, respektive o zlatu a jiných drahých kovech. Já o těch drahých kovech toho zase tak moc nevím, ale podíváme se samozřejmě i na nějaké akcie, podíváme se na nějaké jiné možnosti investování, podíváme se samozřejmě na tu současnou ekonomickou situaci, protože ta je, řekněme, velmi zajímavá. Mě bude zajímat, jak se na to dnešní host dívá. No a co se týče samozřejmě kryptoměn Bitcoinu, tak mě samozřejmě zajímá i názor hosta na tohleto téma, protože si myslím, že zlato a drahý kovy s kryptoměna toho vlastně mají strašně moc společného. Nicméně, co se týče těch drahých kovů, tak jak jsem říkal, já tomu vlastně tolik nerozumím a proto jsem si vzal dneska s sebou na pomoc odborníka na slovo vzatého. Přátelé, naším dnešním hostem je pan Pavel Ryba, hlavní ekonom, spoluzakladatel a obchodní ředitel společnosti Golden Gate. Pavle, děkuji moc, že jsi na nás udělal čas. Já děkuji za pozvání. Takže pojďme na to nějak. Přátelé, já bych chtěl říct, my jsme si v týdnu s Pavlem volali, on mi nabídl tykání, takže my si dneska tady budeme tykat. Já jsem říkal, že ty naše streamy jsou hodně neformální, takže bude to neformální samozřejmě i dneska. Já bych chtěl jenom říct, jakým způsobem to budeme organizovat. V podstatě jako vždycky, prvních nějakých 90 minut já si budu s Pavlem povídat o všech těch tématech, které jsem zmiňoval, a posledních 30 minut zase věnujeme vašim otázkám. Já jsem do popisku dal odkaz na Slido, takže tam můžete vkládat svoje dotazy, ty nejoblíbenější zase vlastně můžete vylajkovat nahoru a tím pádem já zase se úplně nebudu moc jako věnovat chatu, donate alerty jsou vypnuty, takže v té poslední půlhodince, to znamená zhruba od 21.30 do 22.00 se potom budeme věnovat vašim otázkám. Pavle, mě zajímá, já v podstatě se na to ptám skoro všech svých hostů, zažili jsme zajímavý začátek roku, někdo říká Black Swan event, někdo říká, že to takový Black Swan event zase nebyl, že se taková věc dřív nebo později dala prostě čekat, že jsme se měli líp třeba připravovat na nějakou globální pandemii, to říká, myslím, pan filozof Taleb. Nicméně, já se vždycky ptám všech svých hostů, jak se tě to dotklo třeba osobně a jak se to dotklo biznisu se zlatem? No tak má to dvě roviny, tak to osobně já jsem jako za to, to samozřejmě nechce, aby to vyznělo špatně, jo. Protože když jako vidím, jak to tu ekonomiku společnost leskde postihlo, tak já jsem také jako pozitivní, jo, v tomto ohledu. Takže já třeba osobně to vnímám jako ohromnou úlevu, jo, protože mi to umožnilo jakoby přestat dělat neefektivní věci, jo, typu celodenní porada, kdy máme agendu pro to, aby byla porada pro to, aby byla agenda, už se to jako různě cyklí. Takže mě to přesunutí jako do toho home office, do toho, že dělám efektivní věci, komunikuju s klientem, komunikuju s obchodníma partnerama, vedoucíma, prostě je strašně jako pomohlo. Samozřejmě člověk začal šetřit ekologie, že přírodu. Já jsem projezdil dřív vynádrže za týden, teď neprojezdím jedinu za měsíc, takže jako málo pendluju mezi Prahou a Plzní, kde bydlím. Jsem hodně jakoby doma s dětma, prostě s rodinou a k tomu si stihnu to práci, protože prostě půlku pracovní doby já jsem strávil v obtě, takže jako já jsem na osobní rovině za to jako strašně rád. Ukázalo mi to, co můžeme dělat efektivněji, líp, jo, kde je co zbytečný, kde to není zbytečný, takže jako zažívám jakoby díky koronakrizi jako velmi pěkný období. To zmiňuje mimochodem docela dost teďka i šéfů třeba technologických společností, že se změnilo jako jejich vnímání toho pracovního prostředí a tak. Já mám pocit, že třeba takovej Twitter řekl svým zaměstnancům, že kdo nechce, už se v podstatě nemusí vracet do práce. A to tak ne, že by je vyhodil, ale řekli, že můžou v podstatě zůstat na home office. Takže to zmiňuje víc lidí, tuhletu věc. Zajímá mě, nebo to byl jeden z dotazů na mém Discordu, jak se to vlastně stalo v tvým případě, jak se to stane, že člověk začne prodávat zlato, jak se s tomu dostal? Jo, hele, já jsem se k tomu dostal vlastně velmi přirozeně, já nejsem jako vzděláním ekonom, takže to oslovení ekonom úplně není jakoby pravý jakoby z hlediska toho papíru, že jo. Ale já jsem vždycky podnikal úplně od školy,
A rok 2008, ta krize, která přišla zhruba před těmi 10-12 lety, tak já jsem byl někde navázaný sekundárně na stavební sektor v tom podnikání. A ta krize mě poměrně intenzivně zasáhla. To byly jako poměrně velký ztráty, jako mnoha milionový. A já jsem si do té doby myslel, že poměrně ekonomice rozumím, protože vždycky jsem se snažil udržovat nějaký všeobecný přehled, investice a tak dále. Takže bylo to takový to rozumem typu, vím toho víc než 90% populace, ale ne tak, jak bych asi měl vědět. A v roce 2008, jestli si pamatuješ, tak ekonomové, centrální bankéři, politici se dušovali v médiích, že krize se nedala předpokládat, že s ní nikdo nepočítal, že s ní modely ani nepočítali ty matematické o nějaký sekuritizaci hypoték, že by prostě to dopadlo blbě. A když tohle to slyšíš v těch médiích, já jsem se snažil vždycky hodně číst té pomentátově, prostě táta přečetl tisíce knih. Tak jsem si říkal, ty pánové jsou v jednom ze dvou stavů, nebo to kombinace jednoho z těch dvou stavů. Buď to lžou a krizi čekali, a nebo ji nečekali, ale pak možná jsou takový odborníci, jaký by měli být, a nebo to je někde mezi ta pravda. Že jo? Takže já jsem to jako začal studovat, začal jsem to zkoumat, takže jsem se dostal ke klasickým ekonomickým dílům. A zjistil jsem, že je skupina ekonomů blízká rakouské ekonomické škole, která x let před krizí říkala, co je špatně, že ty dlouhodobě nízké úrokové sazby, enormní záplava dluhu a nový jednotek v té ekonomice tvoří nerovnováhy, že jsou v dluhopisovém sektoru, v nemovitostním sektoru, varovali předtím. A ten ekonomický směr samozřejmě velmi úzce hovoří o podstatě toho měnového uspořádání, dostaneš se k měnovému zlatu. Takže já jsem se k tomu vlastně dostal, takže jsem chtěl zjistit, jestli ta lže nebo nelže, jestli je odborná nebo není. A pročetl jsem se k měnovým jako cyklům a měnovým jako podstatám přes ty klasická ekonomická díla. Říkal jsem jasně, prostě máme nespravedlivý měnový systém, neudržitelný měnový uspořádání. Zlato musí být nějakým způsobem znova součástí minimálně osobního portfolia každého investora, pokud má být stabilní. Lehký průzkum trhu v tom roce 2009-2010, jsem se tím zabíral, mi říkal, hele, nikdo to nemá, všichni by to měli mít. Jo. Každý ekonom jako řekne minimálně 50%, jo, že mělo to 0% populace. Tak jsem si říkal, nejenom, že to chci mít a to zlato si kupovat, ale pojďme ho zpřístupnit pokud možno úplně všem v republice. Udělat to prostě edukaci, udělat to nějaký kvalitní obchodní systém a tak dále. Takže tak já jsem se k tomu dostal. Prostě. Mm-hmm. Jako slepý hostin, prostě jsem četl. No. Já vlastně já to mám podobně s Bitcoinem a dneska bych taky si říkal, že by bylo ideální, kdyby každý měl třeba nějaký Bitcoin a třeba nějaký zlato a taky jsem se v podstatě dočetl k tomu, že mám čím dál víc pocit, že ten systém je nespravedlivý. A my se určitě k tomu systému a ke zlatu a k drahým kovům ještě dostaneme, to bude asi největší část našeho rozhovoru, ale mě napřed zajímají akcie tvým pohledem. Už jsme to tady řešili s ekonomem, třeba s Dominikem Stroukalem, že my vlastně vidíme, ty čísla chodí z Ameriky, obrovská nezaměstnanost, teď jsou tam navíc ještě ty rioty, všechno možné a přitom akciový trh prostě, když se budeme bavit třeba o indexu S&P 500, se někdy už v březnu víceméně odrazil a jde zase zpátky směle nahoru. Já jsem tou situací vlastně byl jako zaskočený, překvapený. Víceméně jsme se dobrali k tomu tady s Dominikem, že je to zřejmě spojený s tím, že tam prostě Fed teďka poslal nějaký peníze, nějakou likviditu, ty nově natíštěný a ti investoři někteří si řekli, OK, tak já se prostě tady s těma penězma vyvezu nahoru, nebo takhle, na tomhle se shodnem, nebo ve zkratce? Ale říkáš to přesně, jo, a Dominik to říká taky velmi přesně. Jo. Já jsem někdy v polovině toho března, nebo nějak jako zhruba, jako když ty akce byly někde políž toho minima, tak jsme dělali vlastně webináři i na našem YouTube kanálu Cykly bohatství. A tam jsem jako predikoval, že se akcie odrazí a dokonce jsem predikoval, že půjdou někam do toho pásma, toho gapu, kde se nachází dneska, je tam přibližně i ten 200-denní klouzavý průměr, takže tam se jako zatím ta předpověď naplnila. A bylo to právě jako předpověď proto, že ta reakce centrální bank byla okamžitá, že oni chrlili skutečný množství těch měnových jednotek, že M2 báze doslova explodovala, že ta je téměř dvojnásobná, že za 3 týdny se dokázali zdvojnásobit. Takže ta enormní záplava nových peněz, nových peněžních měnových agregátů, nových peněžních jednotek prostě skončila samozřejmě znova jako na akciových trzích, dluhopisových trzích, že výnosy na minimum, ceny na maximum. Takže je to logický krok těch centrálních bank, protože kdyby to neudělali, tak už opravdu dneska jako podle mě nevybereme peníze z bankomatu, protože by prostě opravdu ten systém zkrachoval na totální krizi likvidity. Ale není to udržitelné. Prostě vidíš nezaměstnanost, která je vlastně největší od 30. let a jenom to, že je prostě levný dolar,
levný dluh, že centrální banka skupuje cokoliv, dává jakoukoliv likviditu do systému, tak se logicky akcie odrazily a přes polovinu toho propadu pomazaly. Ale já jsem jako přesvědčený, že okolo toho 200 denního kluzavého průměru prostě se znova odrazí, protože ty reální dopady do ekonomiky budou strašidelný a přijdou brzo hospodářské výsledky za druhý kvartál a to je prostě bude nějaký dump dolů. No, já jsem někde slyšel to vyjádření těch centrálních bankéřů, že vlastně tu situaci v roce 2008 trochu podcenili a ve smyslu, že toho tiskli málo a proto jak kdyby poučení teďka toho prostě poslali do toho trhu ještě víc, což mně nepřijde úplně jako poučený krok. Jako není to každopádně z mýho pohledu žádný systémový řešení. Je to věc, kterou jsme zkoušeli už moc krát a nikdy to nedopadlo dobře. Ale ještě, když se teda vrátím, ty říkáš, že si myslíš, že se to od toho 200 denního průměru odrazí. Ty myslíš směrem dolů tedy? Směrem dolů. To znamená... Samozřejmě. Záleží, kolik natisknou, že jestliže by prostě teď během dalšího měsíce prostě znova tu vynásobili jako měnovou bázi, že jo, znova jako zdvojnásobili likviditu prostředku na těch trzích v tom bankovním systému, no tak to klesat nebude, ale samozřejmě historicky víš, k čím to skončilo, vždycky je takovýhle měnový experimenty, když už to potom jako opravdu tlačili na pilu, no tak nakonec skončí nějakou inflační epizodu. Prostě v zásadě ta ekonomika je horomí jako že to jsou dvě tektonické desky, které jdou proti sobě. Extrémní deflační šoky z té reální ekonomiky. To jsou prostě největší deflační šoky od 30. let. A samozřejmě centrální banky vidí do těch trhů líp než my, oni vidí do těch rozvah bank, komerčních, investičních a tak dále. Takže vidí jako ten šílený deflační jako kolaps, který jako nastal. A tak do toho lijou prostě inflačně, že inflace z hlediska jako rakouského měnového cyklu není růst cenové hladiny, že to je pouze jako expoze měnové zásoby. Jo. Takže samozřejmě mě působí extrémně proinflačně, aby ty dvě tektonické desky nějak jako vyrovnaly, ale samozřejmě ty tlaky jsou extrémní a já si myslím, že centrální banka vyhraje. Jo. Prostě mají na to neomezené zdroje, takže já očekávám, jako, že nakonec to skončí nějakou inflační epizodu. Nemyslím, že to nezbytně musí být hyperinflační epizoda, ale umím si představit epizodu 70. let, nějakou stagflaci, mizerný růst ekonomiky, relativně vysokou nezaměstnanost, extrémní měnová nabídka, ten šok v té ekonomice vyvolá nějaký období vyšší inflace, klidně jakoby poblíž jako 10%, 8% po dobu nějakého dalšího období. A to je prostě past, že úplně strašidelná pro tu ekonomiku. Čili... A samozřejmě u zlata a drahých kovů, myslím si, že krypto z toho bude prostě strašně těžit v nějakých dalších letech. I drahý kovy, i kryptoměny, myslíš? No. Jo, samozřejmě, jsou to jako mentálně trošku jiný aktiva, ale samozřejmě nejlepším protiinflačním jako nástrojem z hlediska té podstaty toho měnového systému je zlato, že je to jako opravdu protiváha dolaru, prostě víc než cokoliv. Takže samozřejmě nejlépe těží zlato z reálných záporných úrokových sazeb, když je inflace prostě vyšší, než jsou úrokové sazby v ekonomice, když je to nějaký dlouhodobější vztah. Takže to je prostě nejlepší zajištění proti inflaci. Samozřejmě tady něco nového, co v 70. a 30. letech nebylo, to je svět krypta. A ten prostě se bude nějakým způsobem hledat cestu, bude nějakým způsobem hledat nějaký kapitál, něco tam zaparkuje. To relativně malinký trh, že? Ty jsi v tom kryptu děláš a já jsem si šmrcnul jenom trošičku. Prostě je to malinkatý trh, jestli je ta tržní kapitalizace zhruba 200 miliard dolarů, něco takový by zhruba mohla být. Takže je to relativně jako malý objem peněz. Takže z toho určitě krypto těžit bude, ale mentálně jsou to trošičku jiný věci. A jedno je rozkoušeno v 6000 lety a centrální banky to kumulují, aby měly hlasovací práva při přerozdělení těch hlasů při kolapsu měnového systému a to druhý zatím jako aspoň oficiálně zatím moc nekumulují. Takže prostě relativně všechno nový. Jo. K tomu srovnání se taky ještě dostanem, to mám taky jako v podstatě samostatnou kapitolu si tyhle ty věci srovnat. Ještě když se teda jednou vrátím k těm akciím, spousta jsem viděl vyjádření různých ekonomů, kteří říkají, ten akciový trh teďka narazil dno, uvidíme Včko nahoru, na Včko to teda zatím nevypadá, ono se to zaseklo v tom gapu, o kterém jsi mluvil, teď někdo říká, že uvidíme Učko, že uvidíme Lko a ty teda očekáváš, jak kdyby ještě jeden leg dolů. Já očekávám velmi podobný scénář jako během 30. letu, jo? Kdy vlastně, když se podíváš na Dow Jones, tak jako ten prostě dostal ráno jako blázen, že jo? Tak jako zhruba 50% toho propadu upsal nahoru a potom jako doputovala, že ta opravdu reálná těžká hospodářská deprese trvala, že ten propad trval zhruba 3,5 roku. A vlastně ten propad byl strašidelný, že to bylo 89% od maxima. A bylo to opravdu prostě dolů, nahoru a pak jako dolů. Mm-hmm. Samozřejmě... Něco ve smyslu dead cat bounce?
Tak, jo. Ale jakoby je to těžký predikovat, protože tehdy ty centrální banky byly pořád ještě do jisté míry limitovány tím zlatem, že částečně to byl zlatý systém, už nebyl rozhodně zlatý standard klasický, ale byl to částečně zlatý systém, byl to takový mix dluhového a zlatého standardu. A oni byli relativně limitovány s tím, co s tím peněžní zásobou mohli udělat. Takže samozřejmě tehdy ten propad byl jako velký. Dneska jsou nelimitováni. Takže já třeba jako úplně nemám rád vždycky cenu takovou tu otázku, kam až půjde cena zlata, jo? Nebo kam až propadnou akcie, protože v tom inflačním jakoby prostředí, jo? Když si tady opravdu prostě my oceňujeme akcie dolarem, že? Ocenění dolarem. Oceňujeme zlato dolarem, že? Oceňujeme Bitcoin dolarem, tak jestliže oceňujeme něco něčím, s čím, že někdo může udělat cokoliv, klidně z toho může udělat toaletní papír, tak je někdy jako velmi jako těžký říct, jaká bude férová cena. Takže zase třeba o tom, jako mám rozepsanou knihu, respektive už je v korektuře, takže trošku o tom jakoby, co dělám, jak jsem se zastal ke zlatu, jsou tam nějaké cykly bohatství shrnutí, komoditně akciový, komoditně nemovitostní cyklus, nějaký takový trošičku jako filozofičtější úvahy prostě na téma jako toho uchopení v celku. Tak já prostě, pro mě jsou důležitý poměrový ukazatele. Jo. Prostě, já nevím, jestli se zastaví zlato na 10 nebo 20 tisíc dolarech, jestli Bitcoin na 20 nebo na 50, jestli akcie klesnou o 50% nebo vzrostou o 100. Prostředí toho, kdy bude inflace 1000%, když akcie vydělají 100%, tak jako reálně strašně. Takže mě zajímají ty poměrový ukazatele. Takže já čekám třeba na nějaký poměry Dow Goldu, jo? Kolik uncí zlata potřebuji na nákup Dow Jones, jo? Nebo nějaký dividendový toky mě na akcích zajímají, PE ratio mě zajímá. Prostě poměrový ukazatel, abych z toho vyndal. To je pro mě jako mnohem férovější oceňování toho, jestli je trh drahý nebo levný. Já vždycky tady rád říkám, že teoretická cena Bitcoinu v budoucnosti je nekonečnou, protože když můžeš jako tisknout pořád do protisměru toho dolaru, kolik chceš, no tak jako sky is the limit, že jo. Víceméně to všechno, a to platí samozřejmě pro jakýkoliv aktiva, které jsou omezeným množstvím, což zřejmě sedí samozřejmě i třeba na zlato. Pokud teda nenajdeme někde na dně oceánu nějakou hroznou zásobu, nebo já ještě sem tam říkám, že ho budeme třeba jednou těžit na asteroidech. Nicméně to nevím, jestli se toho jako dožiju, no, to jsem říkal v tom pátečním. No, tak to je tak, jako já si myslím, že to co jako bychom jako investiční měli řešit, jako je horizont nejbližších prostě 3-5 let, jo. Protože samozřejmě nějaký dlouhodobý vize, dlouhodobý směry v technologiích, v kryptu nebo kdekoliv, jinde v měnovém uspořádání, můžou být prostě jakýkoliv, jo. To si myslím, že jsou otázky, které nevíme, že nevíme, jak se povede cokoliv, ale k tomu bylo tu vidíme, jak se dokáže všechno vyvíjet rychle. Takže já jako v horizontu těch 3-5 let je to pro mě jakoby relativně jasná volba. A ta predikce je prostě jednoznačná, přesně jak říkáš. Oni můžou udělat v záchraně trhu ekonomiky cokoliv a použijou cokoliv, protože když nezabrání tomu kolapsu, a ten kolaps je deflační, tak to skončí ten systém. Takže oni použijou jakékoliv nástroje, a oni dneska mají jakékoliv nástroje, včetně helikoptermany a někdy už je aplikují dokonce, že? Tak touhle tu optiku a prostě nevím, kde se to zastaví, jak na kryptu, tak na Bitcoinu. A prostě mě zajímají ty poměrové ukazatele. Jo. U těch kryptoměn, jako, já nemám jako dlouhou srovnávací řadu. Já nemůžu se otočit o 100 let nebo o 200 let dozadu, vzít si nějaký mediánový hodnoty poměru kupní síly akcie ke zlatu nebo akcie k Bitcoinu nebo nemovitosti ke zlatu, nemovitosti k Bitcoinu. A prostě můžu pracovat v krypto s relativně krátkým jakoby výhledem, protože to je prostě relativně mladá věc. Ale s tím zlatem mám prostě data jako starý stovky let. Takže to Jasně. je prostě... Tam jako můžu hledat už nějaký jako relativně nějaký vazby, který můžu třeba z té minulosti dovozovat něco, že se něco pravděpodobně, to není jistota, ale pravděpodobně může nějak budoucnu vyvíjet a to mě jako jedna strana zajímá. Čili bude to teďka tak, jak to zhruba popisuje třeba Mike Meloni, že před nějakou větší inflací nás napřed čeká deflace, ve smyslu přijdou nějaký napřed jako snížení cen vlastně v ekonomice a ty deflační tlaky před tím, než uvidíme zase jako by nastoupení třeba růstu ceny potravin, v podstatě všeho. Jde to tak, jak to říkáš, protože my jsme toho svědky, že když se podíváš v posledních 2 měsících na vývoj jako cenových indexů, který reportují statistický úřady nebo centrální banky, tak tomu jakoby nasvědčuje. A zase já se na tu inflaci nebo deflaci koukám zejména měnově, tak samozřejmě ta krize likvidity v tom březnu byla extrémní, že to zanikly prostě miliardy dolarů během pár dnů. A projevilo se to prudkým propadem cen komodit, projevilo se to prudkým propadem cen akcí, jo, prudkým propadem cen čehokoliv. Takže já si myslím, že jsme právě v tom deflačním prostředí. A teď je otázka, jestli bude trvat
měsíc, dva, půl roku nebo rok a pak teprve přijde nějaká ta spojující inflace. Ale když jako já zase třeba paralela rok 2008 je podle mě velmi zajímavá. A když se podíváš na rok 2008, tam byl taky extrémní deflační šok. Ty jsi říkal, že řada centrálních bankéřů se vyjadřuje, že tehdy nebyly moc agresivní, dneska jsou super agresivní. Tak taky si viděl, že třeba zlato v té první fázi po tom krachu Lehman Brothers až někde do října prostě klesalo. Prostě ano, ano. To bylo pokles zhruba 30%, to nebylo vůbec málo. Teď konce jako z holpo dolů prostě na 14 dnů a v zásadě hned to nabralo nahoru, že stříbro už je na úrovni, kde bylo při tom kolapsu v tom březnu. Takže teď je to tentokrát jako velmi mírňonkatý propad, naopak to spíš roste. A myslím si, že tentokrát jako víc investorů, a myslím i těch strukturálních nebo těch institucionálních spíš bych řekl, vnímá to, že tentokrát je to úplně jiná podstata jakoby problému té ekonomice. Tentokrát je zasaženo poptávková, nabídková strana. Je to prostě jako narušený dodavatelský řetězce. Jo? Spousta věcí se přeskládává. Je narušená doprava celosvětově. Prostě to je úplně jiná podstata krize, než bylo jenom to, že pár Američanů nezplatilo dluhy a nějaká banka krachla před 10 lety. Je to... Těží třeba dolar z toho vlastně, my vlastně jako žijeme v dolarovém standardu, že jo? Víceméně všechno určuje, nebo 60% snad obchodu, možná ještě víc mezinárodního se vlastně uskutečňuje v dolaru. My jsme to teďka vlastně viděli, že najednou toho dolaru bylo i málo, protože se do něho jak kdyby všichni stahovali a on vlastně vyskočil i proti ostatním měnám, strašně jako zajímavý vlastně jev. Mě vlastně zajímá v tomhle tom kontextu, často ti goldbagové říkají, že se blíží konec toho dolarového standardu. Blíží se skutečně, jako hrozí nějaký kolaps toho systému, nebo dočkáme se konce dolarového standardu a je to vlastně v našem zájmu, aby jsme se toho dočkali? To je hodně otázek a jsou jiný. Takže já jako z hlediska matematického, z hlediska jako historického je podle mě 100% jistota, že se jako dolarový standard končí. Jo. Když se podíváš na všechny rezervní měny od Portugalska přes Španělsko prostě, a Nizozemí, Francie a tak dále, že Velkou Británii, až po americký dolar, tak všechny ty světové měny jednak byly teda krytý zlatem, to je tak pro zajímavost, a všechny měly nějakou relativně krátkou životnost jako v řádu desítek let a prostě skončily s nějakou jako makroekonomickou změnou bez toho přeuspořádání prostě těch sil v té ekonomice. Někdo prostě objevil Ameriku, neobjevil, někdo měl silnější rozstvo, neměl, že někdo víc obchodoval a tak dále. Takže ty historie jako těch měn jsou zajímavé, takže je to 100% jistý, o tom jsem přesvědčený. Teď je otázka, ta proměna je čas, že jestli se toho dožijeme, já si myslím, že ano. Myslím si, že to je otázka jako v horizontu let, nikoli mnoha desetiletí. Cyklicky jakoby z hlediska toho všeho už bylo přesluhuje. Vidíme ty externí tlaky, jak si ho Čína snaží nahradit, Rusko si ho snaží nahradit. Jo, samozřejmě určitou roli v náhradě můžou sehrát za určitých podmínek kryptoměny, to si umím představit. Nemyslím se, že v nejbližším 2 letech nebo 3, ale v horizontu jako delšího času. Samozřejmě je to velmi, velmi těžké, že vlády se nebudou chtít vzdát monopolu na tisk peněz. Jo, když třeba čteš vynikajícího autora Julie Karpiše, jeho knihu Zlé peněze, prostě to je jedna z nejlepších jako studií prostě o měnovém systému vůbec, která kdy vyšla. Bohužel to teda pouze ve slovenštině. Což už řada mladších neumí slovensky, že tam má to číst. Takže to je prostě jako určitě jako jistota. Já si myslím, že se toho dožijeme velmi brzo, v řádu jako do 10 let a bude to velmi bolestivý a nikdo si to nepřeje, protože to znamená jako zásadní přeskládání sil vůbec jako mocenských. Takže ty to fakt čekáš do 10 let? To mě překvapuje. Já si myslím, že to je reálný. A jak by to potom vypadalo? Ty jsi zmínil s Rusko, Čínu, o těch se často mluví, že oni už teďka třeba skupujou zlato, dokonce se mluví o tom, že třeba těží Bitcoin. Je to spíš tak na úrovni takových jako drbů, ale možný to samozřejmě je. Dokážeš si představit, jak to bude vypadat po konci toho dolarového standardu? Budeme používat ruský rubl nebo čínský yuan, který bude krytý zlatem, nebo... Ale to samozřejmě nevíme, ale třeba jakoby James Rickards, který vydal vynikající knihu o měnových válkách, Currency War, prostě jedna z nejlepších knih a velmi nadčasových, to už je jako velmi starý dílo, publikuje jako velmi, velmi, velmi jako aktuální knihy, články a my jsme jednu knihu nedávno překládali, to je tak 3 roky na zpátek od něj, tak
se do toho zásadním způsobem prozatím, dle toho, jak to vypadá, vkládá Mezinárodní měnový fond s nějakým zvláštním právem čerpání z MSDR. Že to je nějaký koš prostě nějakých rezervních měn, krytý nějakým dluhem, nějakým komunitním košem a podobně. Takže myslím si, že určitou roli krátkodobě přebere Mezinárodní měnový fond, což už vlastně dělá, že mu zasahoval v krizích jako minulé, teď taky zasahuje, ale není to finální řešení. To finální řešení asi je úplně představit neumím, jo, protože to finální řešení prostě bude, že jo, každá velmoc, nebo každá velmoc, aby se stala velmocí, nebo příčina důsledek tu kauzle, tu těžko hledáme, jestli byla dřív velmocí a pak měla měnový systém, nebo vlastnila rezervní měnu v tom měnovém systému, nebo ovládla měnový systém a díky tomu se stala velmocí, ono to spolu jakoby souvisí velmi úzce. Tak každá taková velmoc, její moc rostla a zároveň upadala s tím, jak byl stabilní a silný ten její měnový systém. A vždycky to nebylo takový, že si kluci jako sešli, poplácali si po zádech, řekli, hele, tak teď ti předáváme otěž a ty si tady vezmeš prostě teď na další 30, 40, 50 let jako to právo emitovat měnu, to právo vyvážet dluh, to právo mít deficitní výdaje, to právo užívat si jakoby konzumu a vyvážet inflaci do celého světa a v zásadě ji nezažívat. Jo. Takže tohle to se jako nikdo nezdává toho dobrovolně. Jo. Taky vidíš, jak extrémně do sebe prostě Čína se Spojenými státy jde v obchodních válkách, měnových válkách, jakkoliv všude. Takže já si myslím, že to bude velmi bolestivý a neumím to představit. Ale je to podle mě historicky, ekonomicky neobratitelný stát. Ale výjimka je třeba schůzka mocností 1944 Bretton Woods, kde se všichni zhodli, ale zřejmě to bylo tím, že prostě ta planeta byla v podstatě po té druhé světové válce zdecimovaná, tak si prostě asi tam sedli a řekli, tak teďka to budou všechno řešit Američani. To si vůbec nedokážu představit v dnešní, jako v tom v světě, který je, že by se někde sešli a řekli, OK, tak teďka to chvilku zase budou dělat Číňani. No, jako ty jsi to řekl velmi přesně, jo. Ono to jako nebyla demokratická dohoda, jo. To jako, když budeš jako studovat jeho v Redwood, tak to nebylo nic demokratického. To v zásadě Amerika jako použila absolutní moc, jo. Vem si to, že ta světová ekonomika byla zdecimovaná dvěma světovými válkama, samozřejmě zdecimovaná ještě autoritářskými režimama. Byla absolutně na kolenou. Američané měli fenomenální postavení z hlediska toho světové mocnosti. Zase o tom v té knize se nějakým způsobem lehce zmiňuji, kdy... No u nich se nebojovalo, že? Takže... U nich se nebojovalo, takže na jejich území prostě žádný jako infrastrukturální a materiální ztráty nebyly. A oni vyváželi do světa nejenom zbraně a vojáky, ale vyváželi i komodity, vyváželi i potraviny, vyváželi zboží. A samozřejmě Američani si nenechali platit britskou librou, nenechali si platit francouzským frankem, protože ty měny mohly být bezcenné, kdyby Hitler vyhrál válku. Takže samozřejmě nefungovaly v druhé světové válce směry na zlato, že to... To se rozpadlo, že s počátkem druhé světové války. Takže Američané se nechali platit jen a pouze měnovými kovy. A nashromáždili gigantické množství měnových kovů, nejenom zlatá, ale i stříbra, a hlasovací práva byly na zlato. A když už bylo jisté, že Američané vyhrajou, už k tomu samozřejmě vyvíjeli projekt Manhattan, kde vyvíjeli jaderní zbraně, bylo jim jistý, že pravděpodobně za rok už asi pravděpodobně mít budou. Takže prostě extrémní jako vojenská moc, extrémní ekonomická moc a extrémní množství hlasovacích práv, co nashromáždili gigantické množství měnových kovů. A v tom roce 44 to bylo prostě v zásadě dotlačení spojenců a ostatních zemí k tomu, že rezervní měnou na konci války se stane americký dolar. A demokraticky vám teda říkám, že ho všichni budete používat. Všechny měny budou navázány na dolar, taky se vyberte, máte jedinou možnost, že? A teda, aby jsme jako nemohli úplně podvádět, tak vám teda slibuje nesměnitelnost. To není krytí, že? Jo, když si nějaká centrální banka požádá, tak vám dolary vyměníme za zlato. V druhé polovině 60. let žádalo mnoho centrálních bank, Američané přišli o víc než polovinu zlatých státních rezerv. A v letě 71, když chtěli Francouzi snít veškerý dolary, no, tak prostě skončil ten ruský systém, rozpadl se, byl to zase jako neudržitelný podvodný systém. Takže to nebylo nic demokratického. Jo. A samozřejmě nemohli by to Američané protlačit, kdyby neměli tu moc v tom měnovým kovu. Prostě tam by nebyla ta kredibilita, kterou si půjčili od toho zlata. A nebylo by to možné, kdyby ten svět nebyl zdecimovaný válkou. Mm-hmm. Na to by jako nepřistoupili. Oni všichni vlastně potřebovali nějaký stabilní měnový systém, aby, no, relativně stabilní, že všechno bylo stabilnější než to pechoválečné. Takže oni potřebovali nějaký jako slušný měnový standard, aby mohli prostě tu zdecimovanou Evropu, zdecimovanou prostě Asii, Japonsko postavit na nohy a začít nějak jako na novo.
Dokážeš si představit, nebo bylo by to třeba podle tebe ideální řešení, kdyby teď přišel Pavel Ryba do Mezinárodního měnového fondu a řekl, pojďme to zase udělat, pojďme se vrátit ke zlatému standardu, pojďme to vytvořit na zlatě. Myslíš, že by to bylo dobré řešení? Dokážeš si představit návrat ke zlatému standardu? Ale já si to jako v podstatě umím představit. A teď pozor, nezačal jsem zlato dělat, protože si umím představit návrat ke zlatému standardu. Ale v zásadě je to jenom o tom, prostě říct si, pojďme nějakým způsobem vypořádat dluhy, víme, jak je vypořádáme, prostě v zásadě si odpustíme, to znamená všichni investoři, jako všichni penzisti a tak dále, všichni o všechno přijdu. Že jo? Tak je globální default, jak kdyby, jo? Prostě. Globální default, že jo? Takže všechno jako resetneme, že jo? A pojďme si říct, že tady máme nějaký množství měnových jednotek, jedno, jak se budu jmenovat, to je úplně jedno, já se to nazvám prostě dolar, euro, koruna, yuan nebo cokoliv, že rubl. A pojďme prostě říct, že tam bude absolutní jako vazba na zlato, že nebudeme mít víc měnových jednotek, než kolik máme toho měnového zlata. A není možný vytvářet ty nové měnové jednotky na základě nějakého příslibu důvěry v systému částečných rezerv nebo něčeho podobného. Prostě vrátit se do toho klasického zlatého standardu. A v zásadě je to jenom o tom, jak to naceníme. Jo? Kolik těch měnových jednotek necháme oproti tomu zlatu a přidáme tam nějaké množství nul. Že jo? Prostě to je pořád jako matematická hříčka. Jo? Někdo řekne, máme málo zlata, tak bude jiný směnej kurz. Jo? Jo, to jako, já se to jako představit umím a samozřejmě tenhle ten systém je jako teoreticky proveditelný. V zásadě, když se koukám na dlouhou historii, tak byl nejlépe a nejdále fungující. Když se podíváš vlastně na klasický zlatý standard, tak fungoval opravdu jako 150 let a fungoval velmi dobře a v tomto období reálný růst ekonomiky byl jako udržitelný a byl jako velmi zdravý a kupní síla obyvatelstva a firem prostě rostla. Takže si myslím, že se prokázal, že je poměrně funkční. Ale nikdo ho dneska nenastolí, protože by znamenal stopku pro jakéhokoliv politika vytvářet deficitní výdaje. Stopku pro jakéhokoliv politika a centrální bankéře kupovat si inflací dluhem prostě nějaký ekonomický růst prosperitu. Stopku na to, že si koupíš voliče za předvolební kopíček. Jo. Prostě jako ten systém jakoby je v zásadě neprosaditelný, protože by si vzal vlastně těm majitelům toho systému nebo tvůrcu toho systému bys jim vzal tu moc ovládat úvěry a peníze. Vlastně oni by se museli začít chovat jako politicky zodpovědně a poctivě a museli by jako začít vytvářet nějaké reální hodnoty, které dneska jako úplně nemusí vytvářet, protože si je v úzovkách natisknou. Ty jsi říkal, že státy nebudou chtít se vzdát toho monopolu na peníze. Myslím, že v roce 1933, když stavili ten zlatý standard, tak vlastně vyšel ten executive order, který víceméně držení zlata udělal nelegální, to znamená, lidi ho museli vlastně prodat centrální bance, nesměli ho držet, byly tam strašné pokuty a snad desetilety vězení. My tady často řešíme otázku, jestli nás něco takového nečeká třeba s Bitcoinem, jestli se prostě nemůže stát, že někomu prostě rupne v palici teďka a řekne prostě držení Bitcoinu je nelegální, všichni si za to budete sednout, protože důvody se vždycky najdou, že jo, někdo vždycky argumentuje nějakým použitím pro teroristy. Já vždycky říkám, že to by bylo jako dneska, kdyby terorista používal Bitcoin na to, tak je to jako vesměs idiot, protože všechno je zaznamenané na blockchainu. Ale to je na jinou debatu. Spíš mě zajímá, jestli si dokážeš představit, že něco takového vyjde třeba na zlato. Může se stát, že se těm vládám nebude líbit to, že ti lidi vlastně se chrání, protože pochopili ten systém, tak se chrání před tou inflací zlatem a Bitcoinem. Nemůže přijít nový executive order jak na Bitcoin, tak na zlato. Prostě vraťte nám to, kdyby státy řekli. Kubo, já si myslím, že se může stát cokoliv. Jo. Pokud ti někdo jako z analytiku řekne, že se něco nestane, tak už jako kecá nebo potřebuje říct, že, to jako, že se to nestane, protože chce prodat nějakou myšlenku. Takže je možný cokoliv, protože prostě vlády se můžou chovat jakkoliv, včetně protiústavně. Že? Takže prostě toho jsou plný historie, plný dějiny a vidíme to, že spousta vlád se dneska začíná chovat na hranici ústavnosti. Jo? Prostě ty změny, že jsou jako zásadní. Ale když se jako podívám na to, jestli je to pravděpodobný u toho zlata, tak tam to úplně pravděpodobně nevidím, protože ty jsi zmiňoval ty 30. leta a to byla jiná situace. Že? Ve 30. letech, když jsme na ten počátek 30. let, tak fungovala určitá forma zlatého krytí. Už nebyl klasický zlatý standard, ale byl to sice zlatého standardu s nějakým dluhovým systémem. Ale v zásadě Američané měli 10-20 dolarovky, které buď to byly papírové, anebo byly ze zlata. Oni měli prostě minci a ta 10 dolarovka vážila zhruba půl unce zlata a ta 20 dolarovka vážila zhruba unce zlata.
A taky byl teda nějaká ta vazba dolarů na zlato o 20 dolarů za trojskou unci. A ta vláda potřebovala v té hospodářské krizi, přičinila velké deflaci, protože se tam zhroutila ta dluhová část. Ona se nezhroutila ta zlatá měnová báze, ale zhroutila se ta dluhová část, že? To je fiat měny, že? Ta fiat část té měnové zásoby se zhroutila. Tak oni potřebovali prostě nastartovat inflaci, že? A nejjednoduše inflaci nastartuješ devalvací měny. Jenomže nemůžeš devalvovat měnu, když necháš lidem skutečné peníze, když necháš zlato. Že? Tak proto v 33. roce vyvlastnili zlato a řekli, všichni ho dejte do banky, dostanete za tu 20 dolarovku ze zlata tu papírovou 20 dolarovku. A když jako vyschromáždili relativně velký množství zlata, tak pak řekli, devalvujeme na 35 dolarů. Čímž nastartovali okamžitě inflaci, že jo, okamžitě nějaký jako ekonomický růst se dostavil během pár let a hotovo. Že? A tehdy to vlastně museli udělat, aby nastartovali inflaci. A taky bylo co vyvlastňovat, protože 100% obyvatelstva mělo zlato. Bylo co vyvlastňovat, jako to fakt dávalo smysl. Že? Ale dneska v České republice má zlato zhruba 2% populace. A rozhodně lidé nemají významnou část. To jsou jako poměrně malinkatý částky, které se do toho investují. Jo, roční trh ještě loni ve zlatě byl nějakých 5-6 miliard. Že? To bude samozřejmě gigantické, že bude mnohem větší. Ale pořád nebude jako přes třeba 15-20 miliard. To v žádném případě. Prostě ten malinkatý trh a ten trh peněžních aktiv, trh akciových, dluhopisových, fondových a dalších investic je přes 6,3 bilionu korun v České republice. Takže oni budou si šáhat kamkoliv, ale ne do zlata, tam to nemá ekonomický smysl, ono není co brát. Takže jako tohle je to anonymní, že nemá, není to registrovaný, že prostě blbě se dohledává, jestli to ještě vlastně jíž to koupil a tak dále. Takže já si myslím, že si ten státní rozpočet budou vlády doplňovat třeba z nemovitostí, to mají všichni, že jo, že hypotéku to vlastně všichni, samozřejmě teď ještě odpustili daň z nabití, jo, a za pár let jako bude to stát hodovej, no tak napálí daň z nemovitostí, jako v civilizovaném světě, někde prostě v západní Evropě, a v Americe, v Kanadě, a doplní si státní kasu, tam bude třeba vyhlásit. A u toho krypta si myslím, že se o to zásadně pokoušejí. Já si myslím, že nakonec krypto přeci jakoby se prosadí, ale vidíš to sám líp než já, firmy, které prostě dělají směnáru nebo něco odstavu z bankovního světa. Že jo? Když dneska si vzít hypotéku, podepisuješ jakýkoliv papír v bance, jestli máš nebo nemáš krypto a kolik a jakou kryptopeněženku používáš. Prostě už se ty reporty jako objevují, prostě jdou potom extrémně. Samozřejmě, protože zlato pořád je z hlediska právního ne peníze, to není alternativní měna, ale je to věc movitá. Ale kryptoměny jsou přímá konkurence těch fiat měn, protože to jsou měny. To jo, ale v zákoně to zatím taky není jak kdyby vedený jako měna, je to nějaká věc. Nemám teď v tuhle chvíli pocit, že by se u nás potom zase nějak jako brutálně šlapalo, ale pravda je, že některé banky třeba teďka rozvázaly prostě spolupráci se směnárnou. Na druhou stranu, tím, že je to jak kdyby globální, je to na tom blockchainu, tak se potom jako těžko šlape, proto je to neodstranitelný. Je to neodstranitelný. Já si myslím, že mají ohromnou budoucnost. Můžeš tomu házet klacky pod nohy jako regulátor v podstatě, jak chceš, ale teď už je třeba vidět i v Americe, kde do toho jdou už i nějaký větší banky, protože v tom samozřejmě vidí jako nějaký prachy, nějakou investiční příležitost a začínají spolupracovat s těma směnárnama a taky bych řekl, že spousta vlivných lidí už tam má třeba nějaký peníze, takže možná bude tlačit i na to, aby to jak kdyby prošlo ty věci, ale to si ještě necháme na pozdější. Je to věc zdravý konkurence, já souhlasím, že, jakoby, že si prostě své místo vybijou a vydobijou a je to prostě správný, že jo? Lidi hledají prostě kvalitnější peníze a v tom monopolu prostě je logický, že ty alternativní systémy vznikají a prostě já jsem jejich velký zastánce. Jo. Ale myslím si, že to fakt vyvlastňovat nebudou. Fakt jo, já si nakonec nemyslím, že by došlo u nás k vyvlastňování ani jedné, ani té druhé věci. Jo. Myslím si, že to je moc jako kreslení jako čerta na zeď, ale každopádně, co se týče ještě zlata a teď vyšel nějaký článek, nevím, jestli bylo nějaký výročí, nebo zahlídl jsem to třeba na, myslím, že na aktuálně ještě někde, tam se vzpomínalo na to, že Česká národní banka měla poměrně velké rezervy a vidím, že je to tady hodně i vylajkovaná otázka na slajdu. Jaký máš názor na zlaté rezervy České republiky? Já jsem se teďka díval, myslím si, že se prodalo snad 9 desetin všeho zlata, co jsme kdy měli a kdy za ceny, které jsou jako úplně neuvěřitelné. Nevím, kolikatý násobek by to byl dneska, ale
Byl to, vlastně je to taková otázka, na kterou skoro ani nemusíš odpovídat, ale byl to rozumný krok. No. Byl to rozumný krok prodávat zlato. Děli jsme hodně přes 50, ještě počátkem 90. let a většinu toho prostě Česká národní banka prodala v 90. letech za cedník nebo okolo $300. Jo. Takže to určitě rozumný krok nebyl. A Česká národní banka, ne že by prodávala zlato ve smyslu, prodává ho jiným centrálním bankám nebo mimo ten burzovní trh nebo na burzovním trhu, ale ona z toho dělá tu nešťastnou pamětní ražbu těch mincí. Jo. Že když jako razí Česká národní banka přes Českou mincovnu nějaký pamětní mince medaile, tak se tam používá to státní zlato. Jo. Takže samozřejmě tím to rozpouští a tímhle tím tempem prostě za pár let nemáme ani gram. Jo. Takže je to jako strašný neštěstí, ale jako nenaděláš s tím nic. Jo. Prostě oni se nafedrovali při měnových intervencích, že v posledních letech prostě eurem, samozřejmě mají dolar a další aktiva. Já bych jako diverzifikoval jezero zlata, ale prostě nejsem guvernér a to je jedna z mála bank, která se zbavuje. Jo. Většina drží a mnohé přikupují. Po roce 2008 se staly v zásadě všechny roky centrální banky čistýma nákupčíma, když se to jako sečte jako ty jejich nákupy prodeje. Kolik jsi říkal, že prodávali $300 za unci? Zhruba 300. V těch 90. se pohybovala ta cena okolo $300 plus minus prostě $60-$70 to bude sedět. Jo. A dneska jsme někde kolem 1700 za unci. Já jsem se v rámci přípravy díval na nějaký rozhovory s tebou. Pobavila mě paní Drtinová, která říkala v tom rozhovoru, neptej se obchodníka se zlatem, jestli je čas kupovat zlato, ale zeptám se jinak. To zlato je teďka skoro lehce pod svým all time high. Je rozumný kupovat nějaký aktivum, když se blíží jeho all time high? Jakoby je to znova ta otázka jako toho oceňování v dolarech. Jo. Prostě samozřejmě maximum bylo lehce přes 19, teď jsme 17, takže jsme relativně jako blízko tomu maximu. Ale je potřeba si uvědomit, že když se zmíníte základní třídy aktiv, že teď do toho nebudu píst krypto, protože to je úplně svůj svět, tak když se zmíníte základní třídy aktiv, což jsou dluhopisy, což jsou akcie, což jsou nemovitosti, prostě tyhle ty základní třídy aktiv a vezme si to zlato jako nějakou protiváhu, ten komoditní koš, po případě širší, že to si může vzít klidně Goldman Sachs Commodity Index, že k S&Pčku prostě krásný poměrový ukazatel. Tak vlastně jakoby samozřejmě zlato je relativně blízko historický maximum, které ale byly v roce 2011. Jo. A když se podíváš, co se tehdy stalo, tak zlato kleslo, že jo, zhruba na $1,100, že jo, nebo k 1000 dokonce, že jo. Pak to se teď krábe, že jo, v posledních měsících velmi intenzivně, že jo, v posledním roce a půl, jak začali uvolňovat, už před rokem a půl vlastně začaly centrální banky snižovat sazby, že už jako čuchaly krizi, když jen Drtinová drtila. Tak to bylo v zásadě rozhovor, krize nebude a všichni říkají, že ne a statistiky České národní banky a guvernér říkal, že ne a vy jste psychopat, potřebujete prodat zlato, říkáte, že krize bude, tak teď jsem se na ten rozhovor koukal, je to roka čtvrt zpátky a myslím si, že dneska by se ptala asi jinak. Jo, to bylo zajímavé, no, že to vlastně ty jsi tam odpovídal, že krize samozřejmě nějakým způsobem přijde a ona bylo vidět, že tomu úplně jako nechce věřit. Ale já si hrát nějaký otázce, takže vlastně jakoby všechno od roku 2011 explodovalo. Že akcie prostě doslova explodovaly, jsou prostě pumpovaný biliony dolarů, že explodovaly dluhopisy prostě, úplně all time high prostě za, ne za posledních 10 let, za posledních prostě 40 let, 50 let od roku, prostě 80, že jenom na maximum. Když si podíváš nemovitosti, zase maxima, nominální, poměrový ukazatele, prostě všechno našponovaný. A to zlato je vlastně strašně levný. Samozřejmě už se jako vyškrábalo trošičku z těch $1,100 v těch posledních dvou letech. Ale je to strašně jako málo a zase pro mě jsou důležitý poměrový ukazatele. Kolik uncí zlata potřebuji na nákup nějakého širšího koše akcí? Kolik uncí na nějaký koš nemovitostí? Kolik uncí na nějaký dluhopisový koš? A prostě tam je zlato nejlevnější nebo jedno z nejlevnějších tím poměrovým ukazatelem, nikoli tím nominálním. Zle v historii vůbec, jako toho 20. století. Takže samozřejmě je to proto, že na všech jiných aktivech proběhla ohromná inflace a na zlatě v zásadě probíhala deflace. Jo. Takže ano, je poblíž historických maxim, ale touhle optikou, než se ty poměry nebo nepoměry vyrovné na nějaký poměry, ta cena zlata musí prostě vyrůst mnoho násobně. Neříkám o 100%, myslím, prostě o mnoho násobně. Takže tady se totiž někdo taky ptá, dívám se na sledu, jaká bude cena zlata v blízké době, to je oblíbená otázka, to je i na Bitcoin, kolik bude stát, kolik to bude stát. Myslím si, že vlastně člověk se, když se podívá i třeba na tu zásobu těch peněz M2, tak mu musí být jasný, že to teď třeba někam poteče. Dobře, tak ty říkáš, že to bude násobně výš teda?
Já si myslím, jakoby, že v dnešním dolaru, nemyslím jako nějaká vysoce inflační epizoda, protože to může být za miliardu dolarů zlato levný, že? Co vidíš, kolik stálo ve vývojářském Německu jako gram zlata, že? V miliardy marek. Takže nebavím se o hyperinflačním scénáři, ale myslím si, že v dnešním jako dolaru toho, kolik je ho uděláno v nějaký rozumný jako kupní síle, která je vzhledem k nějakým měnám, jestli o 20% jako zahýbe se ten směnný kurz, tak to prostě není velký pohyb. Tak já čekám, že to zlato by vzhledem k té M2, vzhledem k Dow Goldu a tak dále, mělo být minimálně na 10, spíš na 15 až 18 tisíci dolarů za unci. Takže jako relativně jako rozumná cena, není to nějaký nesmysl. Když to říkám jakoby lidem, kteří neznají krypto, tak si ťukají na čelo. Tyjo, obchodník se letem říká, že to vyroste 5x, že to vyroste 6x, že to vyroste 7x. Tak v krypto světě to není žádný náhled. To se dá někdy udělat i za den na nějakých altcoinech. To se dá udělat na nějaký krypto i ale jako za pár dnů. Že? Jo, takže jakoby touhle optikou a jenom je to jakoby vyrovnání té M2 nebo nějakého poměru Dow Goldu nebo k něčemu vzhledem jako historickým jako paritám. Jo? Takže to není prostě nesmysl. Samozřejmě přes přílední může být klidně výš. Jo? Jak co se týče kryptoměn, tak ano, tam to jsme zažili prostě desetinásobky, patnáctinásobky, jenom pokud je tady třeba někdo novej, tak bych chtěl říct, že to nedobře skončilo pro většinu těch věcí, které zase jako popadaly, takže to byla jako divočina, i když sem tam se teďka taky dějou na různých altcoinech takovýhle obrovský pumpy, ale to je tím, jak je ten trh vlastně strašně mladý a nevyrovnaný a není dobrý na tyhle ty věci jako naskakovat, bych chtěl jenom upozornit, ale ke kryptoměnám se ještě dneska hodně dostaneme. Každopádně ty říkáš, takže dnešní cena nějakých 1700 dolarů a ty opravdu očekáváš, že by to 5 až 10 násobek a nebavím se o horizontu 50 let, znova se bavím o horizontu do 5 let, mě nezajímá jako horizont delší, protože si myslím, že budeme čili jako zásadním prostě změnám, který nedokážeme jakoby dopočítat. Když se podíváš na Paretovo pravidlo 80 na 20, tak ono funguje v zásadě ve všem a finálních 80% ceny jakéhokoliv aktiva k té bublině, k tomu přestřelení. Protože zlato nezůstane na 15-20 tisíc chvory. Tady nebude bublina a pak se zase vytvoří za dalších 5 let bublina na akcích. Zlato zase vykrvácí, že jako se to stalo před pár lety s Bitcoinem. Prostě od bubliny v bublině v zásadě centrální bankovní systém nic jiného způsobuje na těch trzích. Tak to není, že to jako na 20 tisíc nebo na 15, a teď to tam zůstane 20 let, jdeme boom a zase jako dolů, že jo, přeleje se kapitál po krizi do těch aktiv, který z nekrize těžej. Prostě to je nějaký, jako, nějaký přesun kapitálu v rámci toho průšvihu, který nás čeká. Tak je se bavím o horizontu jako do 5 let, nebavím se za 50 let. No, pravda, že já, jak jsem v pátek vydával to video, tak jsem tam vlastně měl taky graf a tam kolem toho roku 2008 ono bylo vlastně taky na svým all time high tehdejším. Pak se sesypalo o těch 30% zhruba do roku 2009, ale pak do roku 2011 vystoupalo taky vlastně v násobcích, že jo? To byly násobcí, bylo přes 500%, téměř 600, že jo, zlato téměř 300%, 250 za 2 roky v zásadě, to nebylo jako dlouhá doba. Takže jako, ale pořád to jako nebyl jako restart systému, nebo to nebyl zásadní problém. Jo. Prostě rok 2008 nebylo podle mě nic oproti tomu, čemu budeme čelit v budoucích letech. A pozor, nemáme zatím krizi. Lidi si pletou karanténu s krizí. Vůbec to je ale jako v zásadě to je něco úplně jiného. My jsme prošli 3 měsíce karanténu. Reálnou krizi teprve zažije. Tady vidíš plný obchodáky, lidi ještě nepřišli o práci, lidi utrácí na e-shopy jako bázni. Přitom jako vůbec, teď si myslíš, že se jako uvolní karanténa, že se vrátí do práce a všechno poběží stejným způsobem. Vidíš to, jak je zadrhnutá automobil, průmysl, letecká doprava, všichni jako v zásadě rušejí dodávky, že to jako ty dopady v té ekonomice budou jako razantní. Jo. Takže já si myslím, že tentokrát jde jako k tomu finálnímu účtování zlata s nekrytou měnou. Myslím si v určitém smyslu krypto světa s nekrytou měnou. A toto Paretovo pravidlo říká, že těch finálních 80% nárůstu uděláš za 20% času. Jo, to je pravda, jako že tak vlastně fungoval i ten Bitcoin v tom posledním. Každý nárůst, každou bublinu, když si analyzuješ, tak za 20% času máš 80% maximum. A to, každou, jakoukoliv za posledních několik set let, když budeš analyzovat, dáš jít do toho vzorce, tak ti v zásadě vyjde velmi podobně. Tak křivka. No, pravda, že i ze svého okolí, třeba dneska jsem zrovna potkal lidi, kteří mi taky říkali, hele, u nás se jako během té krize vyhazovalo, ale nebudou brát ty lidi zpátky, nebo určitě ne všechny. Takže taky mám pocit, že to lidi ještě pořád jako, no uvidíme, no bude to zajímavý do konce roku, teď ještě, aby nepřišla nějaká druhá vlna třeba jako na podzim, tak to by bylo úplně jako zastavení znovu té ekonomiky.
Nicméně, když se zase vrátím k drahým kovům, nebo ještě bych se držel vyloženě zlata, určitě se dostaneme k těm ostatním, stříbro, platina. Nicméně u toho zlata jsem dost opakoval dotaz u mě na Discordu, to je taková jako diskuzní skupina tam, slitky nebo mince, jak to rozhodit pro takého běžného domácího retailového střadatele? Ale já si myslím, že je to poměrně jedno. Já si myslím, že to je v zásadě úplně jedno. Pokud teda víš, že budeš emigrovat do Austrálie nebo do nějaké jiné země, tak jako někdy může být praktičtější si vzít to nominální platidlo té dané země. Jo. Takže když bych jako věděl, že zdrhám na Nový Zéland nebo do Austrálie, tak asi spíš než jako unci zlata ve slitku budu kumulovat třeba v australském jako kangaroo nebo v nějaké jako minci, že tam potom deklaruju, že dovážím 100 australských dolarů a ne, že dovážím unci zlata, která má mnoho násobně větší tržní ocenění, než je to nominální platidlo na té mince. Ale i tak, jakoby, pokud vím, že emigrovat nebudu, což většina z nás asi emigrovat nebude, tak bych minimálně šel... nechce teda, no. No, nebo nechce, že jo. Tak je to relativně jedno, jo. Určitě jako já nejsem zastánce toho nějak zbytečně přeplácet prostě nějaký desítky procent za sběratelské věci, a protože si myslím, že nakonec bude rozhodovat zejména ten kov. Jo, tím neříkám hledat úplně nejlevnější něco, co je na tom trochu, protože asi potřebuješ nějakou společnost, která ti to vykoupí, která má nějakou vazbu na slévárnu, aby až to budeš potřebovat na tom na té bobině zlikvidit, tak aby si prostě nebyl v pořadníku a nečekal si na to půl roku. Takže nejsem zastánce jako úplně hledat to nejlevnější na tom trhu, ale já třeba jako moc nekupuju drahou numizmatiku. Prostě, když už jako věci mince, tak spíš ty buliony, spíš ty investiční věci, které jsou v mnoha milionových nákladech, kdy si připlácíš prostě procento dvě za to, že to je mince, nepřiplácíš si 50% za to, že těch mincí je prostě 50% svět. Takže že někdo prostě vysvětlí, že ty jako kupuje sběratelskou věc. Před těch sběratelských věcí pár mám, ale to je to, co chci jako dávat jako dědictví. Jo. To prostě nechci přetavovat. Že, jo. Ale jinak jako všechno ostatní se snažím držet prostě buď to v těch bulionech, v těch investičních mincích, kde není velká přirážka oproti tomu slitku nebo v tom slitku. Já jsem mentálně spíš slitkař. Jo. To máte takový jako klany, jo? Jsou slitkaři a mincaři. No, jsou jako mincaři, že takový tak ty sběratelský numizmatici, to je taková jako zvláštní kategorie. Já tomu rozumím, je to vášeň, ale oni to v zásadě nechtějí zlikvidnit, že to je investice, neinvestice, jo? Prostě ten doufá, že to nezlikvidní, že? Tak to je spíš jako vášeň než investice, protože pokud nemáš horizonty, zlikvidňuješ, tak už to mentálně není tolik investice, že už to je spíš vášeň. Tak máš jako lidi, kteří jdou prostě spíš jako po té investiční věci a tam jsou potom buď to ty investiční mince z hlediska toho nějakého masového nákladu typu Philharmonical, já nevím, Krugeran nebo cokoliv. A nebo jsou to slitkaři. Prostě já jsem mentálně slitkař, mě zajímá prostě jsem jako s rozumnou likviditou takže dobrý obchodního partnera, abych na to nebyl sám. Jo. A nějak rozkládat třeba i velikost těch slitků kvůli třeba té likviditě? Já jsem uncovej třeba. Jo, když jako jsou unce dostupný, což dneska ta dostupnost unci je horší, tak jako nějaký 100 gramy klidně, ale jinak já jsem prostě mentálně uncovej, jo, protože už jako dneska ta unce je za 50 tisíc, jo, plus minus pár tisíc korun. A při tom, co tady predikuju, že to bude klidně pětinásobek, nedej bože deseti, tak už i ta blbá unce, která váží 31 gramů, prostě bude stát 250-300 tisíc korun. A už jako budeš relativně hůř hledat tu protistranu. Představ, že si koupíš čtvrtkilovku, protože vyzraju na 2% spreadu nebo na něco podobného. Což je mimo jiné jako denní volatilita na zlatě, jo, ty 2%. A dneska už vlastním jako zlato za 350-400 tisíc nějakou jako kus, že jo. A budu ho nedej bože zlikvidňovat za 2, za 3 miliony. Tak ta likvidita se pro mě nějakým způsobem komplikuje, že jo. Nějak se pro mě horší v budoucnosti. Takže já jsem třeba mentálně uncovej. A tak to mám já. No. Ještě tam padl vlastně dotaz na ty různé značky toho zlata, nebo respektive jestli to brát z takové slévárny nebo z makové slévárny, je vesměs jedno? Ale jakoby ta diskuze byla podle mě jako velmi jako zajímavá třeba před rokem, jo? Nebo před půl rokem, když zlato nikdo nechtěl, protože Golden Gate prodává zlato téměř 10 let, a 9 let ho nikdo nechtěl. Jo. Takže samozřejmě slévárny měly plný sklady a předháněly se, kdo má jaký znak na tom slitku
a kdo jako má delší historii a tak dále. Jo. Dneska jako má spíš problém sehnat, protože se ukázalo, že ta fyzika je prostě největší problém, protože to nenatiskneš prostě. Takže londýnská asociace stanovala listinu Good Delivery Standard, což je prostě nějaká top kvalita, je to pár desítek výrobců po celém světě. A optikou toho by se de facto prokázalo, že fyzika rozhoduje. Je mi úplně jedno, co to je za slévárnu standardu Good Delivery. Jestli je evropská, jestli je americká, jestli je asijská, jestli je australská, to je prostě úplně jedno. Samozřejmě jako v období hojnosti, když si jako přebíráš zlato lopatou a vybíráš si, tak si vyber něco, nějakou slévárnu, kterou máš rád. Ale dneska je každý rád, že něco dostane. Jo? Takže my tam máme asi 8 sléváren ze 4 kontinentů, všechno Good Delivery standard. A v zásadě já beru cokoliv zrovna jako je, protože spíš jsem v pořádníku. Mm-hmm. A někdo říká ještě doplnit třeba to fyzické zlato o nějaký ETF-ko, něco ve smyslu toho papírového zlata. Teď se dokonce objevuje i tokenizovaný zlato na blockchainu, to znamená, to je celku jako taková nová věc. Jak se díváš na tyhle ty, řekněme, doplňkové věci? Nebo... Ale já jsem jako hodně fyzický, jo? Prostě kdo mě zná, tak jsem hodně fyzický, protože si umím jako dopočítat mnohé ztráty z toho politicko-společenského dopadu. Jo. Prostě mám rád historii, mám rád trošku filozofii, trošku jako se umím podívat pár let nazpět. A vidíš, že v těch zlomových okamžicích v dějinách ještě 3, 4, 5 let předtím by někdo neřekl, že k tím dojde, a pak to jsou devastující jako dopady do všech možných práv. Jo. Takže já jsem jako velký zastánce té fyziky. Takže u zlata já třeba žádný ETF-ko nemám, protože prostě to mi přijde jako absolutní jako zvěrstvo, kdy ten spread jako o moc jako nezlepšíš, jo? Jako zlepšíš ho o pár procent, jo? Ne o desítky procent, ale můžeš jako mít problém prostě s nějakou rizikem protistrany, s nějakou správou fondu nebo něčeho. Samozřejmě určitý smysl to má u stříbra, kde zase já jsem jako poměrně razantně fyzické, ale když už potom toho máš jako metráky, tak si umím představit, že ETF-ko podložený nějakým jako slidkem, nějakým, jakoby, nějakým instrumentem jako ze stříbra může být jako smysluplný. Ale to už je jako DPHčko a dalším věcem. A u zlata třeba, že to vůbec nedává smysl. Častá otázka taky, proč je ta spotová cena na burze tak jinde, než je samotný ten fyzický kov, kde se tam vzal ten spread? Ten spread je právě toto fyzično. Jo. Ten spread se zvýšil zejména teď v té koronakrizi, protože ty slévárny prostě mají ohromnou poptávku, jsou zasažený samozřejmě limitovány tím, kolik toho můžou vyrobit. Ještě dokonce byly skoro 3 týdny v karanténě. Takže to premium, ta výroba za slitek, za to vyskladnění, za zeště ho dodají, prostě vzrostla z relativně malého 1-2-3%. Prostě u některých slévárny, které i 40%, to bylo absolutní nesmysl, to jsme odmítali. Ale v zásadě dneska ten spread jako by se zase trošku sešel, už je to rozumnější. Ale jsi prostě klidně 10-12% nad burzou. To prostě čili je. Měli tendenci té situace třeba i jako využít, nebo řekněme zneužít? Ale někde jsme vysledovali jako tendenci toho zneužít. Jo, máme zlato, tak pojďme ho jako prodat co nejdráž. Ale v zásadě jim se jako snížili díky té koronakrizi objevy, jo. Takže oni se prostě zachovali tržně. Jo. Ty, kdyby si prostě měl nějaký aktivum, kdy ti klesnou objemy, protože ti vypadly těžeři, protože ti vypadla produkce, protože jsi v karanténě, protože jdeš na třetinový provoz. Teď ti stokrát zroste poptávka po tom aktivu, tak logicky jako ten spread mírně zvedneš. Že jo. Ale nezvedli ho, takže by si platil 100% na burzu, to ne. Je to prostě někde třeba okolo 10-12%, což zase jakoby optikou toho, co to zlato umí, optikou těch budoucích věcí je relativně malý náklad. To není podle mě úplně velký náklad. A pozor, máš to fyzicky, že jo? Já vlastně to vnímám tak, že za to fyzické zlato si rád těch 10% připlatím toho spreadu, protože to je ta pojistka, to je to klidný spaní. I kdyby vypli druhý den elektriku, i kdyby druhý den vypli prostě internet, kdy můžou být nahraný všichni, že jo? Včetně kryptosvěta, že jo? Když nepřevedeš data, tak v tom zlatě jako máš klidný spaní. Prostě jako to nevypnou, že? Ten fond už ti vypnou. Že? Samozřejmě delší držba se ti fondově paradoxně může prodražit. Je tam nějaký jako vstupní poplatek, jsou tam nějaký fíčka, nějaký 3-4% za nějakou zprávu a tak dále. Takže kdyby jsi to držel dlouhodobě, tak dokonce to fyzický zlato může být levnější paradoxně, než to papírový. To je jako optika nějakého času. Jo?
No, je pravda, že ono teďka třeba na Revolutu se dá taky kupovat zlato, to mě docela jako překvapilo. Tam se dá kupovat mimochodem i Bitcoin, ale nemáš tam přístup k těm privátním klíčům, to znamená, ten Bitcoin máš v podstatě taky papírovej, ač to zní jako zvláštně, že je to jak kdyby digitální věc, tak jaký, ale vlastně to funguje tak, že ty to tam z Revolutu pošleš zase jenom na Revolut. Já o tom fyzickém zlatě taky vlastně říkám, že když máš to fyzické zlato doma, tak máš k němu jak kdyby ty privátní klíče v podstatě. Mít Bitcoin v ETF-ku a mít Bitcoin prostě v hardwareový peněžence prostě někde v trezoru prostě u sebe doma je prostě jiný Bitcoin. Jo. No. A stejný to je se zlatem. Jednou máš ETF-ko nebo nějakou prostě nějaký derivát, že jo, nějaký certifikát na zlato. A jednou máš prostě cihlu zlata, kterou se pomazlíš, kterou někde zakopíš, kterou si prostě odneseš kamkoliv. A to je prostě jako jiný zlato. Že jo. Na burze to vypadá ta cena podobně, ale prostě je to úplně jiná podstata. Jo. A já si myslím, že ty změny ve společnosti a v ekonomice budou tak dalekosáhlý, že připlatit si pár procent za fyzično se prostě vyplatí. Mm-hmm. Zmínil jsi několikrát stříbro. Já se v těch kovech zase tak moc jako nevyznám. Koupil jsem u vás u Golden Gateu prostě nějaký zlato, protože to je pro mě takové jako Bitcoin v tom světě těch drahých kovů. Ty ostatní jsou v podstatě pro mě takové jako altcoiny. Trošku taková spekulace. Proč kupovat stříbro? Ale jako já jsem extrémně prostříbrný. Samozřejmě průšvih je, že ten trh stříbra fyzicky se absolutně zroutil. Jo. Prostě tento krizí byl zasažen absolutně. Jednak protože to stříbro je strašně levný, takže samozřejmě pro tu slévárnu vyrobit kilovku zlata a kilovku stříbra je přibližně stejný množství práce. Akorát jednou ti prodávají kilovku zlata za 1,5 milionu, to znamená pár procent z té ceny toho slitku za tu ražbu, prostě je strašně množství peněz. A jestliže ti prodávají prostě kilovku stříbra za 15-20 tisíc korun, je s tím stejný cercání pro ně v té výrobě, tak mě nemůžu dát prostě 50 tisíc marže. To prostě nejde, že to by nikdo nekoupil. Jo. Takže oni v zásadě pozastavili na nějakou dobu slévání. K tomu samozřejmě je to levný, takže je to těžký, je ten strašného jako manipulačního problému. Než vlastně vypnuli slévárny stříbro, tak my jsme za 10 dnů toho března prodali přes 12 tun. My jsme největší evropský prodejce stříbra, ne český, ale evropský prodejce fyzického stříbra v Evropě. Takže to je gigantický objem, v tom děláme. A ještě jako ten problém toho výpadku byl způsoben tím, a ten je dodnes ještě do značné míry jako zasažený, že klesla poptávka po primárních průmyslových kovech. A 2/3 stříbra se těží jako vedlejší produkt při těžbě mědi, nikulu, olova, zinku a dalších technických kovů. Takže ještě se propadla nabídka ze strany těžařů. Takže to byla velmi těžká situace. Teď se to už narovnává. V zásadě všichni klienti už stříbro dostali z toho března. A vypadá to, že prostě v příštím týdnu už se nějaký omezený přídělový systém na stříbro znovu jakoby spustí, jo, na prodej stříbra. To doslova na příděl, doslova. A jinak jakoby proč? Protože je to strašně podhodnocení vzhledem ke zlatu. Historicky za 400 let má být stříbro zhruba 15x-16x levnější než zlato. Odpovídá to dlouhodobě 400-letním průměrům, odpovídá to i nějaký hojnosti stříbra v přírodě, zhruba 16x hojnější atom stříbra než atom zlata. Teď ten nepoměr se dostal, že když je historicky okolo 80x, že je 80x levnější stříbro než zlato, tak většinou startuje komoditní boom, startuje nějaký komoditní cyklus. To stříbro potom předbíhá to zlato. Ono rychleji klesá v poklesové fázi, rychleji roste v té růstoucí. A teď, jak dostalo to ráno v té koronakrizi, tak v březnu se propadlo na 114 jo. Takže je to prostě nejlevnější jako věc, vzhledem ke zlatu, to získat případě těch dvou kovů. Že nominálně, když se říkal, zlato se blíží all time high, je 17 z 19 000. All time high bylo 50 na stříbře a teď bylo 15. Jo. Takže prostě to je vzdáleno all time high. Takže touhletou optikou prostě je to nominálně jako nejlevnější komodita od roku 80, jo. Takže je tam ohromná jako prostě podhodnocenost. A paradoxně stříbro je v nadzemních zásobách zásadnější než zlato, protože se spotřebovává v průmyslu, nerecykluje se, vyhazuje se, nebo se recykluje velmi omezeně. A když by si se skupil všechno zlato nahromadu, tak je ho pětkrát víc než všechno stříbro, který si teďko někdo může koupit. Jo. Takže je to prostě taková popelka. A já jsem hodně prostříbrný. Myslím si, že jako reálně můžu očekávat cenu vzhledem k těm nepoměrům klidně nad 150 dolarů za unci. To se prostě může stát do nějakých 5-6 let, což je prostě dardak. I si umím představit 300. Jo.
Ale samozřejmě máš tam DPH, ten spread už nemáš 10%, ale klidně 40%, prostě je to strašně jakoby nákladná věc, ale za tu fyziku si něco připlatím, ale ano, když už máš třeba 1 000 000, 2, 3 ve stříbře fyzickým, tak vzít si nějaký ETF, mi tam jaký smysl dává. Ale mít jenom ETF to asi zase ne, protože to fyzika mi jako přijde jako zajímavá. Takže ta kombinace obou věcí přijde na stříbře fajn. Jsem viděl kdysi, možná i to bylo od vás z Vyšehradského fóra, nějaký přednášky od pana profesora Rejnuše a ten je taky, myslím, hodně prostříbrnej, vždycky říká, že si máme uvědomit, že je to průmyslový kov a že je prostě potřeba v nějaké výrobě. Nicméně je to tak, že zlato je, řekněme, takovej tradiční uložitel hodnoty a to stříbro je přece jenom trošku jako spekulace. Ale jakoby z hlediska jako filozofie investování je zlato i stříbro spekulace. Jo. Jestliže to není investice, která by generovala prostě nějakou přidanou hodnotu společnosti a tak dále, tak je to spekulace. Když kupuješ akci proto, že ji koupíš za 100 a prodáš za 200, tak je to spekulace, to není investice. Mm-hmm. Jo. Takže samozřejmě je potřeba definovat ty výrazy, ale samozřejmě zlato je pro mě absolutní jako jistota z hlediska toho měnového uspořádání. Pořád z nějakých 4-5, jako je to ten měnový kov z 15%, ten průmyslový. U toho stříbra je to naopak, zhruba z 80% měnový kov z 20% investiční. Ale z hlediska těch historických nepoměrů je to pro mě prostě neskutečně zajímavá a výnosová věc. Ale samozřejmě spekuluješ na to, že koupíš stříbro za 15, 20. Nebo že prodává co 150 za 200, takže filozoficky je správnější výraz spekulace než investice. Mm-hmm. A ty další kovy, jestli můžeš třeba jenom v krátkosti, platina, paládium? Jo, asi bych oddělil to paládium, že oba dva jsou v zásadě ryze technický, do toho si investuje minimálně, do paládia téměř vůbec ne, do platiny trochu. A v zásadě zase významná část těch kovů, třeba 30-40% se používá v automobilovém průmyslu. Takže vlastně my jsme paládium nezařadili do nabídky, protože je fyzicky velmi těžce likvidní, takže z toho důvodu jsme ho nezařadili. Byť jsem o to usiloval firmě, ale prostě ta likvidita by pro ty klienty byla strašidelná. A bylo to právě v té Dieselgate aféře, jo, kdy dostali diesely strašnou ránu, protože platina se používá v zásadě v dieselových katalyzátorech a paládium v benzínových. Takže tam se jako ty dva kovy významně rozešly. Platina dostala ránu, že jo, propadla se na dlouhodobý historický minima a paládium vystřelilo do těch nebes, že jo, protože všichni se bojí dieselu, že jo, prostě zatracená technologie, jo, a tak dále. Takže paládium je podle mě prostě včerejší bublina, kterou už jako asi moc smysl hodit nemá. Samozřejmě, kdyby si vybral, jestli mám vlastně cihlu paládia nebo státní dluhopis Ameriky 20 let dopředu, no tak si koupím to paládium. Ale z hlediska těch dvou kovů jako paládium už jako moc asi jako nedoženem. Ale ta platina se naopak jako propadla ještě díky té korona krize velmi zásadním způsobem. A třeba od roku 70 zase měnou poměrový ceny, jo, poměrový ukazatel jsou pro mě lepší než oceňování v dolarech. Tak má být platina zhruba 1,4x dražší než zlato. A dneska je zhruba 0,4-0,5x lepší než zlato. Ty poměry strašně jako v nepoměru vzhledem k podhodnocení platiny. Takže si myslím, že platina jako je velmi zajímavou alternativou. Může být jako dobrým investičním nástrojem. Pozor, jako diesely podle mě nejsou mrtví, protože dneska vyřešily emise oxidu dusíku. Jsou to efektivnější motory než benzíny, mají lepší kompresní poměr, větší efektivitu, takže ty sankce za emise oxidu uhlíku prostě jsou tam nižší. Velký silný auto v zásadě, protože to jako dává smysl podle mě jenom s dieselem. A další věc je ta, že není jistý, nebo já si nejsem přesvědčen, že elektromobilita tak, jak je dneska projektovaná, se povede. Jo, myslím si, že na to infrastrukturou prostě nebudeme stačit reálnýma zdrojema. A myslím si, že se do hry může vrátit vodíkový pohon. V těch palivových článcích potřebuješ na ty katalytické procesy platinu. Takže to může být velmi zajímavá sázka do budoucnosti. Jsme na krypto kanálu, takže technologie máme rádi. A máš tam ještě takový to výhodu toho, že za milion stříbro to je prostě 50 kilo nebo 40. Za milion platiny prostě 2 kilo, jo. Takže jako, je to takový, jako, že ještě jako dokáže schovat do relativně malého množství relativně dost peněz. Takže já si myslím, že platina paradoxně může být jeden z těch zajímavých kovů. A kdyby to měl se řadit, tak bych prostě dal jakoby větší část do zlata, druhou velkou část do stříbra, když jako si chceš zaspekulovat a jsi trošku fanda do automobilového průmyslu a tak dále. A už nevíš, co zkeší, že už máš spoustu kryptoměn a máš nějaké nemovitosti, tak si prostě kup taky platinu, jo. To je prostě správně. No,
Já určitě, zase, že bych tady přehraboval úplně peníze vidlema, tak na tom jako nejsem, takže já platím. Nemyslel jsem to kupu přímo na tebe, já vím, ale já obecně na toho investora. Jasně, jasně, já vím. To je zajímavý mimochodem, že jsi zmínil ty auta, já se vždycky hostů ptám na elektromobilitu, protože to je věc, kterou já tady řeším jako takovou, řekněme, sekundární na Bitcoinovém kanálu. Já jsem investoval do Tesly, kterou jsem teď nedávno prodal. Mohl jsem ji teda prodat ještě líp, ale prodal jsem ji pořád ještě jako docela dobře. Nicméně chtěl bych ji vlastně kupovat zpátky. Já jsem člověk, který elektromobilitě jak kdyby věří hodně, ale to je možná úplně na jinou debatu. Já právě... tam budeme hodně, jako, hodně narážet. No. No a tam... tam já prostě nejsem třeba fanoušek právě vodíku, protože ten má jako spoustu prostě technických problémů. Na druhou stranu, jak kdyby věřím třeba Muskovi s Teslou, ale jak říkám, to bychom tady seděli další hodinu nad elektromobilitou. Zřejmě bychom se a v tom úplně... To, a to nevíme. A myslím si, že bychom se úplně rozhodli a musím říct, že to nevíme. Já to nevím, že? Já nevím, jestli mám pravdu. Ale třeba jakoby, že je velký rozdíl, jestli budeš jako jezdit příměstsky, že? Tak to samozřejmě elektromobilita má ohromný smysl. Ale jakmile jezdíš nějaký, jezdíš trošku delší trasy, tak si myslím, že prostě ta technologie ještě musí být jako velký kus cesty. Mm-hmm. Ještě se ptali na Discordu lidi na různé alternativní investice typu mít třeba akcie těžařských firem nebo sléváren. Má to smysl, nebo máš něco takového v portfoliu? Ale já mám nějaký těžaře drahý kovu. Takže akcie těžařů mám a dává mi to určitě smysl. Samozřejmě jakoby čelíš tam velkým rizikům. Jo. Prostě jsou to geopolitická rizika. Jo. Spousta těch těžebních kapacit je prostě v různých jako zemích, které nejsou úplně demokratický. Jo. V zásadě i demokratický země už se neprojevují jako demokratický. Viděli jsme to v Polsku, když bylo zlato, pardon, stříbro na maximum v roce 2011, tak největší evropský těžař je Polsko. A těží tam společnost Fresnillo a polská vláda uvalila daň na každou unci stříbra, kterou vytěží. Jo. Takže prostě jsou to takový ty geopolitický rizika, který s tím jakoby neseš, takže to je první velký riziko. A druhý riziko je, že pokud nakupuješ ty gigantické společnosti, které jsou už dneska relativně drahé, to jsou jako už poměrně dost drahé akcie, tak obecně ten sektor je zdevastovaný, on je předlužený, on má jako podfinancovanou rozvoj, průzkum nalezeš, prostě fungují s ohromným externím dluhem, byly devastovaný od roku 2011 do roku 2017 jo, nebo 2018, takže samozřejmě neseš tam riziko nějaký rozvahy té firmy, nějaký udržitelnosti, ale za to dostáváš výnos, jo, prostě to si viděl, že U index, ten Goldbacks index těžařů v březnu propadl o 50% a pak za měsíc a půl vyrostl o 100 z toho propadu 50%. Prostě je tam 3x, 4x větší volatilita než na té podkladové komoditě, ale neseš tam rizika, který tam neseš. Jo. Takže já nějaký těžaře mám, ale to proto, že už jako mám dost té fyziky a v nějaký fázi už ti to fyzično začne vadit. Že? Už toho jako je hodně. Jo. Takže určitě jako těžaře mám a nějaký koš velkých stabilních firm jako smysl dává těch akcí. Ale vzít si akcie těžařů s ohledem na to spekuluju na to, že strašně zbohatnou a nemít ani on si fyzicky mi přijde jako sebevražda. Obecně ta chamtivost mě jako vadí. Jo. Když mluvíš o tom držení toho fyzického kovu a ten problém s tím třeba vlastně jak to uložit, kolik, že už to máš doma asi hodně, tak prostě přemýšlíš o tom. Rozumím, ale to je právě na to, co chci vlastně jako zeptat. To se taky lidi ptali, jak, kde to bezpečně uložit. Když to teda mám doma, nebo doma to nemám, ale přijde mi prostě ten slitek od Golden Gateu nebo od někoho jiného, mám ten slitek, co s tím? Jak se bezpečně nějak jako zabezpečit? Ale jako u toho zlata platí ta poučka, dobře se to schovává, blbě se to hledá. Jo. Prostě ta unce zlata, to víš sám, je velká kreditka, že jo, je to 50 tisíc korun, takže samozřejmě ty schovky jako dokážeš vymyslet, já prostě nejsem úplně zastáncem mít to doma, protože já to doma mít nemůžu, protože mám něco napsáno, kupuje zlato, že jo. Takže já to prostě doma mít nemůžu. Už to mám napsáno, jo, prostě červená tečka na čele, že jo, by si tam proto, že jo, takže já to prostě mám jinde. Samozřejmě, když je to větší, musí tak diverzifikovat. A já třeba jsem zastánce poměrně dost jako těch levných jako věcí, paradoxně to bude z jako dějně z úst ryby. Já prostě jsem zastánce a mám to tak jako bankovní trezor. Prostě peníze na účtu v bance nejsou tvoje, to jsi nezajištěný věřitel, když banka zkrachuje, tak si přišel o všechny prachy, slíbí ti vláda, že dostaneš něco pojištění vkladu střadatelů, je tam prostě přes 30 miliard korun, který kryjou několik bilionů, takže nedostaneš nic, když krachuje velká banka. To je nějaká realita. Jo. Ale když si pronajímáš bezpečnostní schránku, tak si pronajímáš prostor, kdy to není majetek schránky. Jo.
Banky. Majetek banky. Takže jakoby tam je to extrémně bezpečný, stojí to pár tisíc korun na rok, fakt jako za pár korun to je. Vyjde se ti tam zlato za 50 milionů, prostě úplně bez problémů. A nikdo to nikdy nevykrade, tam se jako nelze dostat. Že? Jediná nevýhoda je, že když zavřou bankovní systém, tak se tam třeba týden 14 dnů fyzicky nedostaneš. Takže samozřejmě jakoby je dobrý mít těch míst víc, jo. Existují mimobankovní úschovy a tak dále, 365 dní, 24 hodin denně přístup, už to stojí třeba 6 tisíc korun na rok, ale prostě jako dá se to jako dobře poschovávat. Jo. To prostě. Ale je, tam... je to těžší, že když toho máš za 5 milionů, tak už to jsou nějaký ale výtale. Svěřuješ jak kdyby část té důvěry nějakam nějaké třetí osobě? A samozřejmě, když nežeš ryba, tak to můžeš mít i doma, že? Jo, dobře, OK. Protože nemáš na člověk napsáno, kupuješ zlato. Rozumím, rozumím. Ještě mě, to se tady někdo ptá taky a ptali se i na Discordu, jak ty konkrétně máš zhruba rozložený svoje bohatství, řekněme, mezi různý aktiva. Zajímá mě samozřejmě, je mi jasný, že to bude nejvíc asi v drahých kovech a samozřejmě mě zajímá taky, kolik třeba procent máš v kryptoměnách, Bitcoinu. Já jsem jakoby z větší části v těch kovech. Prostě to je logický, protože prostě je to pro mě, tam je podle mě nulový riziko jako protistrany, není tam riziko toho systému, je to dobře načasovaný z hlediska té drahosti, levnosti. Takže tam jako je velká část. Mám samozřejmě nějaký jakoby nemovitosti, ale ne na nájem, spíš jako pozemky nebo nějaký takové věci jako blbá likvidita, ale v zásadě zase fyzično a dá se to jako někdy jako v budoucnu vykyšovat nebo na tom něco postavit, takže to je takový jako diverzifikace tímhle stěrem. Určitě bych dneska nekupoval investiční byty nebo nemovitosti, to je sebevražda podle mě jako z hlediska té návratnosti. A ještě ten trh projde nějakou korekcí, jsem o tom přesvědčený, že budou klesat nemovitosti, ty nájemní. A potom jakoby samozřejmě nějaký ty akcie těžařů a tyhle ty věci, tak to, z toho jsem zastánce, já jsem hodně akciový, kdo mě zná z Golden Gate, tak já jsem víc než zlatý, tak jsem víc akciový, akorát si kupovat levný akci, ne drahý, že jo, takže ne při dividendový výnos 2%, když má být historicky téměř na 5, že nebudu kupovat PE za 25, když má být price earning ratio někde prostě okolo 12-14, takže prostě jakoby ty cyklické akcie nemám, těch jsem se všech zbavil, to jsem prostě vystřídil někde jako před pár lety poblíž toho maxima a mám ty proticyklické akcie jako těžeře zlata nebo něco podobného. A potom jako jsem dost krypto na toho fyzika, jo, takže to bych řekl, že možná 10% jakoby bude, což mě přijde hodně. Jo, já jsem tě dneska chtěl uvíst jako českého Petra Schiffa a pak jsem to přehodnotil, protože Peter Schiff kryptoměny strašně nemá rád, Bitcoin, a vlastně mě jako kdyby u tebe těší, že ten nový pohled na to vlastně to digitální zlato, jak kdyby přijímáš, těch 10% na takového goldbaga je vlastně docela dost. Je to hodně. Ale jakoby, já Petra Schiffa miluju a jsme hodnotově jako velmi, velmi si blízcí, prostě to je vynikající jako ekonom autor. A já jsem jakoby musel přijmout prostě ten nový trend. Samozřejmě nevím, jak bude regulovaný, nebude, jak velkým rizikům tam budu čelit, ta volatilita bude ohromná, ale prostě jakoby podle mě to do portfolia spadá. A prostě jakoby, jestli chci držet krok s dobou, no tak prostě 10% je něco, o co si ochotný přijít, že jo, prostě mentálně je to něco, co chcem, mentálně je to to, co jsem odepsal, ale myslím si, že se mi to jako vyplatí. No, to je právě trošku ale rozdíl jako mezi tebou a Schiffem, protože Schiff prostě říká, že to nemá žádnou hodnotu, že je to číslo v databázi a že to jakože nic není. Jo? On je teda zřejmě ještě víc, řekněme, fyzický. A on ne, ty říkáš prostě jasně, uvidíme, jaká bude regulace, je to spekulace. Nicméně on prostě přímo říká, prostě to nesmysl a nemá to žádnou cenu. Má to právo, já s tím jako nesouhlasím. Jo? Hele, já myslím, že krypto prostě vzniklo jako jednoznačná odpověď svobodního trhu. Inteligentních lidí na nefunkční měnový systém. Že jo, po krizi roku 2008-2009 se ukázalo, že ten systém je zralý na kolaps. Nafoukli ho tak, že neskolaboval, tak ho skolabuje teďko. Že jo, a jestli ne, tak pak později. Že jo, prostě to je tutovka, že skolabuje. O tom, toto tady prostě podepíšu, to je historická jistota, protože to je prostě fiat systém na dluhu postavený na důvěře. V zásadě matematicky je v systému víc dluhu, včetně úroků, než měnových jednotek, které postačí na zaplacení toho dluhu na základě, čehož ty měnové jednotky vznikly. To je prostě absolutní Ponzi schéma. Že? Jo, takže tohle optikou je správný, že prostě svobodný trh díky novým technologiím, chytrým lidem, prostě vymyslel blockchain, vymyslel kryptoměny. A já to nemůžu ignorovat. Prostě to nemůžu ignorovat. Jo. Jo? Samozřejmě má pravdu, že je to zápis v počítači, má pravdu, že když vypnu elektriku, vypnu internet, tak v zásadě se to nenajíš. Že?
Jo, to pořád, když já přijdu s uncí zlata nebo s jednogramem, prostě mám tabulkový 50 gram, rozlámu to jednogramovky, dobrá cena na gram, že jo. Tak já jsem teď dopisoval tu knihu někde na Šumově, na jednom statku zemědělském. Prostě ta paní farmářka by si ode mě zcela jestli nevzala bitcoin za ubytování nebo za jídlo, jo, protože prostě měla tlačítkový telefon, jo. Ale za unci zlata bych se tam rozhodně najedl a vyspal, jo. Takže jakoby toho Petra Schiffa jako chápu, ale nesouhlasím s tím. Prostě já si myslím, že je to peněžní prostředek, je to převoditelný, je to směnitelný, samozřejmě volatilita prostě desítky procent za týden je zatím jako pořád důsledkem té malosti trhu a té spekulace. Je v tom strašně moc chamtivosti, to mě strašně mrzí. Mě vlastně vyhání z toho trhu kryptoměn ve větším množství to, že jsou v tom ty chamtivci. Kdyby to jako 100% lidí mělo jako tu měnu, kdyby to měli jako ten platební prostředek, kdyby tam měli jako tu odpověď, ten underground na ten proti tomu americkému dolaru, tak to mám klidně víc. Jo. A když vidím, kolik do toho jde jakoby chamtivců, který v zásadě říkají, hele, koupím za 5 a prodám za 50 tisíc dolarů, jo. Prostě jdu tady nějakého altcoinu, včera to nebylo a teď vydělám 100% za týden, tak to mě jako přijde strašně jako odporný. Jo. A ty mi jako hrozně kazej tu chuť jako v tom být víc na tyhle ty lidi. Mm-hmm. No, což je velký rozdíl oproti zlatu. Ve zlatě v zásadě nejsou chamtivci. Mm-hmm. Jo, z 80-90% jsou jako ty lidi nechamtiví. Jo. Jasně, ale zlato, drahý kovy jsou tady tisíce let a možná si nějaký svoje spekulativní cykly prostě odbyly v minulosti. Já si myslím, že to primárně o tom, že ten Bitcoin má prostě dneska 11 let, jo, to je prostě, to není ani teenager. A do toho máš různý altcoiny a různý projekty, ze kterých my vůbec taky jako nevíme, co bude. A já vůbec nerozporuju to, že je v tom jako velká část jako nějaké chamtivosti, možná třeba, já mám taky nějaké altcoiny, které... Máme to v sobě každé, já to taky U kterých prostě třeba čekám nějaké jako zhodnocení. Na druhou stranu mám třeba pocit, že ta moje generace to má tak, že to je taková jejich třída aktiv, ve které, protože všechny ostatní už rozebral Wall Street, řekněme. Jo? Všechny akcie jsou prostě různě nafouknutý prostě centrálníma bankama. Zlato je pro člověka, který je, řekněme, mladší, jako kdyby hůř možná pochopitelný. Já jsem k němu vlastně došel přes kryptoměny paradoxně. Jo, takže to tam určitě je, ale myslím si, že to jako budoucnost má velkou, protože já si myslím, to zlato je úplně skvělý jako uložitel hodnoty s obrovskou historií a tomu zřejmě nikdo nevezme. Ale myslím si, že na něm prostě už nejde vystavět třeba jako platební síť ve smyslu nějakého nového platebního prostředku. Jo, že by z toho, že nevrátí se zřejmě zlatý standard, protože politici ho prostě nikdy nepřijmou. A nejde nad ním ani postavit nějaká platební síť, protože to často právě říká Schiff a já s tím strašně nesouhlasím. Říká, můžem vydávat tokeny nad zlatem, já to zlato budu tady hlídat a nad tím si budem posílat tokeny. To byl e-gold, který prostě umřel, protože tam prostě vždycky někdo přijde, buď to někdo vykrade ten sklad toho zlata, tím pádem ty tokeny jsou bezcenný, nebo prostě vláda řekne, ne, vy si děláte vlastní peníze. V tomhle vlastně ten Bitcoin je jako úplně skvělej. Zlato nebude prostě penězma, pravděpodobně, že jo, v té podobě, jako bude Bitcoin, ale já ho vlastním jako peníze, že jo, pro mě je to jako prostě ta extrémní hedge, je to ta fyzika s velmi zajímavým potenciálem výnosu, kdy jako já nevím, která kryptoměna zvítězí, čo, zatím to vypadá, že to bude Bitcoin a taky jako by měl být v portfoliu prostě z 2/3 minimálně, že jo, aspoň tak to jako vnímám, tak to vypadá, že jako tím dolarovým standardem v kryptosvětě bude Bitcoin, ale nevíme, jak to bude za 20 let. Mm. To prostě je nějaká otázka. U toho zlata vím, že to jako pro mě tutovka. Že? Jenom tě chci informovat, sleduje nás 1600 lidí, to je skoro 1600. Já vím, že vy jste rozesílali i do své sítě mezi třeba svoje zákazníky tenhle ten odkaz, takže přátelé, já bych chtěl jenom říct, že já se tady na kanálu věnuju samozřejmě hlavně kryptoměnám Bitcoinu, takže kdyby vás to zajímalo, tak mrkněte tam nějaký moje videa. Myslím si, že zásadní je třeba číslo 5, co je Bitcoin, jak funguje blockchain, pokud jste do toho třeba ještě nepronikli a máte rádi to fyzický zlato, tak já to naprosto chápu, ale myslím si, že i tady s Pavlem se shodneme, že je to příjemný, řekněme, doplněk i do takového konzervativnějšího portfolia. Nebo... Já se použil za konzervativce, já jsem v tom relativně dost zabočil, aspoň teda proti Pítrovi. 10% mě celku i překvapilo, já si myslel, že řekneš třeba jako 3, 5%, 10% je dost. Já jsem dost jako krypto na svůj mentor. A taky jako, já jsem ještě jak věkově jeden než ty, jo. On to jako nevypadá, ale
jako mě už táhne na 50, že už jsem jako přes 40, že jo. Takže to, a já nenávidím technologie, jo. Pavel Kupka, že jo, můj parťák, spoluzakladatel firmy je ajťák, je to programátor, prostě miluje, že jo, krypto, miluje prostě informace, výdenový telefon a ono musí mít, já to nenávidím, že já jsem přešel z papírodiáře jenom kvůli tomu, abych uřídil velkou firmu na elektronické, ale v zásadě jako mentálně jsem papír, jo. Jo, já prostě jako by... A přesto máš prostě jako krypto, no. To protože to mám z toho filozofického pohledu. Jo, jo, jo. Chápu to, že prostě přes, když studuješ měnový systémy, který mě dostali ke zlatu, tak prostě nemůžeš z té analýzy možných budoucích scénářů podle mě vynechat krypto. To už podle mě nejde. Jo. Takže touhle optikou jsem prostě přijmul tu myšlenku, že je správný se o to zajímat. A samozřejmě je tam, mám tam nějaký altcoiny a tak dále, protože si říkám, když už jako je v tom tolik chamtivosti a spálili se před třema rokama, tak proč do toho jako někoho nenastoupit? Zase přijdou blázni, co se spálí, že jo, tak jako těch pár procent jako si můžu hezky rozmnožit. A takže jakoby, takže to manželka vidí, já prostě se snažím počítač nevyměnit tak dlouho, dokud jako běží jenom proto, abych ho nemusel přeinstalovat, že jo. Prostě, to je správně, je to ekologický taky, že jo. Prostě. Nová aplikace v mobilu znamená, jako, že se ho začnu bát, jo, takže prostě já jsem opravdu jako ta druhá strana, jo, ale přesto jako musím říct, že krypto nelze jako podceňovat. Jo. Ty říkáš v tom svým portfoliu, říkáš hlavně Bitcoin, já to mám stejně, i když ze začátku jsem to třeba neměl, ale postupně jsem došel k tomu, že dneska mám v portfoliu 75% Bitcoinu, někdy 80%, podle toho, jak se ty altcoiny zrovna jako vyspí, jak já říkám. Ale zajímá mě teda, říkáš, že třeba ze 2/3 seš Bitcoinu, co tam máš dalšího? Jaký altcoiny držíš? Ale spíš to držím podle kapitalizace. Jo. Snažím se jakoby... Něco v první desítce, jo? Třeba. No, něco v té první desítce. Jakoby já nerozumím těm technologiím, nemám jako čas se o to zajímat. Jo. Prostě ty v tom žiješ, ale já mám tolik práce jako s tím, abych udržel krok s tou reálnou ekonomikou, s tím investičním světem, že mám ohromnou zodpovědnost za víc než 30 000 klientů, takže jakoby pro mě je to takový, že o tom kryptu, jestli prostě je to 3% informace, který jako pojmu, tak je to strašně moc. Takže já vlastně nejsem schopen jako uhlídat nějaký nový trendy, nový směry, takže pro mě by jakákoliv sázka do nějakého malého altcoinu bylo, že mi Franta v hospodě poradil, jo. To pro mě prostě není jako dostatečně velký důvod, abych něco udělal. Jo. Takže prostě jako selským rozumem jdu podle kapitalizace. A to jo. Ti doporučil třeba Pavel Kupka? Tomu jsem se došel sám. Takže předpokládám, že máš něco jako Ethereum, Litecoin. Přesně, tyhle ty věci. No. A já prostě jako opravdu nejsem schopen jako uhlídat ty nový trendy, že jo, nový směry. Ne, to protože... Nebo já tě nebudu mučit na altcoiny. No, ale to, přesně to, co vyjmenováváš, tak tam prostě mám. Jo. Já to je taková, řekněme, moje velká trojka, nebo vždycky byla, tak jako... No, moje taky. Bitcoin vždycky jako, tím jsem začínal tak, že jsem vlastně žádnej neměl mimochodem, koupil se, protože já si myslím, že se pořád ještě podceňuje a to určitě uvidíme v tom dalším cyklu. Přijdou lidi a nebudou si moct koupit celý Bitcoin a ta touha mít celou tu jednotku je prostě pro člověka hrozně lákavá. Takže z toho podle mě budou těžit znovu ty altcoiny, protože prostě za tu tisícovku ten Litecoin dneska si řekne, že levnej, Ethereum je dneska za nějakých $230, takže za 5 000 ho taky třeba někdo koupí. U toho zlata je, že když si řekneš, že budeš třeba kupovat gramový slitky, ale možná taky mají lidi touhu jít třeba po tom uncovým slitku. Unce a samozřejmě, kdo je bohatý a šáhne si někdy prostě na nějakou puklovku zlata, jako fyzicky, že se na ní šáhne, tak to je magický. Jo. Prostě když cítíš tu ohornou hustotu, prostě teď je to položí ten malinkatý kus někdo na tu ruku, teď si to propadne. Že jo. Těžší jsou v zásadě už jenom jako nějaký uranový nebo transuranový jako prvky. Že jo. To je prostě opojný, je to nádherný. Že jo. Tak samozřejmě chápu ty, že jsou movitý, že mají nějaký ten velký slitek pro tu frézinku, že jo. Ale prostě unce zlata je standardizovaná mezinárodní a každý chce prostě si šáhnout tu unci zlata. A takový... ty cihly potom jsou, říkal jsi, 0,5 kilovka a je potom něco ve smyslu standardu, je zase kilovka zlata? Standard je unce. Standard je těch 3,1 gram, to je standard mezinárodní. Že? Když někde jakoby vidíš grafy v eurech, dolarech a tak dále, tak vždycky je to dolarů, euro za unci. Nikdy to není za 0,5 kilo, za kilo, za 200 gram, za 100 gram. To prostě se nedělá. Jo? Prostě standard je unce a v zásadě jako největší slitky dneska už se dělají jenom ty 100 gramovky. Jo? V zásadě 1000 gramů. V zásadě ty 400 unce, ty bankovní pruty, to známe z toho Jamesa Bonda nebo z těch
těch filmů, že jo, takový, co tam po sobě hází, tebe ani mu zvedli, jo. Tak těch 12,5 kilo, že jo, koncentrovaných, to se všechno začalo přetavovat v posledních 10 letech na ty kilovky a moc se dneska nedělají, moc ne. V zásadě ruský slévárny ještě jako jedou ty 400 tunce, ale v zásadě se standardem v tom bankovním světě stává kilovka. Tady se někdo ptá, mimochodem, co se týče těch kryptoměn, jestli se to snažíš obchodovat, nebo jestli vůbec něco traduješ, nebo jestli jsi hodler. Já jsem hodler. Já prostě, jakoby, jo, protože hele, jako já potřebuji jakoby dělat si dobrou technickou analýzu na zlato, potřebuji si dobrou dělat na stříbro, potřebuji si dobrou technickou analýzu dělat prostě na akciový trh, jo, potřebuji si dělat dobrou techniku na dolar, jo, potřebuji si dělat ty základní investiční aktiva, které jsou prostě z 90% o té realitě v té ekonomice a v tom portfoliu těch mých klientů. A samozřejmě, že jestli jako máš dobře tradovat, tak potřebuješ jako jít techniku. A já ještě jako nejsem úplně technický obchodník i z hlediska jako jiných komodit nebo prostě investičních aktiv. Já potřebuji tam jít jako porozumění tomu fundamentu. Jo. Prostě jít do protipohybu jenom proto, že prostě jakoby to narazilo na dvojité dno. Prostě nejsem ten typ obchodníka. Jo. Takže tou optikou, že já těm kryptoměnám vlastně nemám čas rozumět, nemám čas jako se jim věnovat tak, abych jim rozuměl. Teď ta volatilita je strašidelná, tak prostě jsem se rozhodl, že nebudu tradovat. Prostě něco jsem koupil, občas něco přikoupím, a jenom protože jako už jako prostě třeba zbyly peníze. A vím, že to neudělám to asi době, když bude jako z těch 80-70% prostě Bitcoin, protože si myslím, že ten restart systému přijde a krypto prostě bude jednou z alternativ, kam ten kapitál může utíct. A jinak si prostě jedu z té dvou třetí prostě tu fyziku, to zlato, stříbro, k tomu si šmencu nějaký krypto, občas nějaký těžař a nemovitosti už jako ty pozemky víc přikoupovat nebudu, protože si myslím, že ta likvidita bude takový špatná. Jo. A mám jako vyřešený portfolio, klidný spaní. Já tady na kanálu v podstatě pořád do kolečka opakuju, že ten hodl se nakonec vyplácí nejlíp, nebo ať si někdo zkusí klidně třeba tradovat, já nevím, desetinku toho kapitálu, co tam dal, možná, já to netraduju vůbec, i když jsem tam jako ve svých videích technickou analýzu jako dělám, ale to je spíš taková, já tomu tady dokonce říkám šarlatanská analýza, protože je to spíš taková jako zábava, ale protože na těch kryptoměnách ta technická analýza, to je jako řekněme velmi náročná disciplína, kdy při té kapitalizaci samozřejmě prostě nemůžeš vědět, co se stane zítra za 10 minut. Jako denní pohyb 20% prostě ti v zásadě znemožňuje dělat jakoukoliv stopku nebo jako jakýkoliv nějaký bezpečnostní limit, který prostě dává nějakou logiku z nějakému mini-managementu, to prostě jako neuhlídáš. Jo. Chápu, že někdo takhle traduje kakao, blonu, kukuřici, pšenici, ropu, prostě, no ropu ne, že to teď taky ne. Že. Záporná cena za dodání v květnu prostě ukázala, že jako konvenční jako futures kontrakty může prostě vyšplouchnout jako zásadním způsobem. Ty gapy jsou velký, ale jako pořád to dává pro mě jako větší smysl, kdybych to chtěl dělat, tak to radši budu dělat takhle, než prostě tradovat kryptoměny. Jo. Prostě tam jako si myslím, že ten holder, prostě ten kdo to dlouhodobě vede, že prostě nakonec bude líp. Jo. A jako v zásadě mě to jako dráží, spousta lidí prostě není úplně majetné. Neřekl bych, že jsou prostě profíci na spoustu věcí a prostě si přečetli nějakou knížku o tradingu a v zásadě s holým zadkem jdou někde jako v ohornou část svýho majetku tradovat prostě a myslí si, že vyzrajou, přitom statisticky ze 76% prohrávají, jo. Takže to by přijde sebevražda těch lidí, kdyby radši ten čas, co prosadí toho kompu, tím analyzováním věnovali tomu, že získají nějakou kompetenci v podnikání, v prodeji, v managementu, ve svý profesi, kterou dělají, že jo, nebo prostě rozjedou si nějaký biznes a v vozovkách to do toho krypta dávají prostě, protože tomu věří. Tak pro mě na tom budu jako líp. Já souhlasím určitě. No. Někdo může v tom tradingu samozřejmě uspět být dobrý, ale pojďme si říct, že to bude prostě totální minorita. No. Statisticky to bude minorita. Se tady už dívám pomaličku do těch otázek, protože je půl, takže... Co nám to uteklo, ty jo? Jo, já jsem si to užil jako velice. Probrali jsme toho strašně moc a měl jsem taky pocit, že se bavíme tak 4 hodiny a ono už je půl desáté. No. To jsem rád, že jsi to užil. Každopádně jsou tady ještě ty otázky od těch diváků. Takže George se tady ptá, jak nahlížíte na Bitcoin jako na digitální zlato a myslíte si, že někdy Bitcoin nahradí nebo překoná nebo minimálně vyrovná pozici takzvaného safe haven, jako je to u fyzického zlata? Já si myslím, že ne, že to jsou jako dvě odlišní aktiva. To chci prostě zdůraznit. Já si myslím, že zlato už se nestane peněžním prostředkem.
protože to politici nedovolí. A myslím si, že prostě doufám v to, že jednoho dne budeme nějaký inteligentní kryptoměny používat jako peníze, jo? V rozšířeně masově, byť dneska už tak fungují. Takže si myslím, že to jsou jako dvě odlišní aktiva. A byť filozoficky prostě zlato je jakoby těmi penězi v tom smyslu toho zúčtování s tou fiat měnou z hlediska toho dlouhého ekonomického jakoby, cyklu, chápu toho Petra Schiffa, absolutně s tím souhlasím, ale myslím si, že tyhle ty dvě věci prostě nelze jako dávat na rovnítkovách. Obě dvě vznikly jako nějakou odpověď, nebo takhle. Bitcoin nebo kryptoměny jsou odpověď na nefunkční měnový systém. Zlato bylo základem měnového systému a peněz vždycky. A v zásadě tady máme pokus jménem americký dolar v podobě fiat systému. Těch systémů fiat bylo několik set v historii lidstva. A zatím 100% selhalo kolapsem. Jo, většinou neplačně. Že? Prostě zatím jediná fiat měna nepřežila. Jo? Takže v zásadě zlato je ne alternativa, zlato je ten základ. Že jo? Alternativa je zrovna ten americký dolar, který mu teda všichni propadli, protože máme tu krátkou generační paměť, že my ho vlastně pamatujeme, že funguje. A zcela jistě selže. A Bitcoin je nějaká odpověď inteligentních lidí, svobodomyslných lidí a technologií na to vymyslet lepší peníze, než máme dneska. Jo? Ale jsou to jedni aktiva. Jo? Pak tady vidím taky hodně vylajkovaná otázka. Je výkupní cena sběratelských předmětů postupem času mnohem vyšší nebo se bere cena za gram? No, ta odpověď je, komu prodáváš. Jestli budeš prodávat sběrateli, tak je logicky vyšší. Protože sběratel připlácí za to, že sbírá. Jestli budeš v krizi likvidity, žádný sběratel zrovna nebude ochoten koupit a budeš prostě nucen tu sběratelskou minci prostě s příběhem střelit za cenu zlata, tak střílíš za cenu zlata. Jo? Takže prostě já vždycky říkám, jakoby mít sběratelských mincí pár je fajn, když to sbíráš a znáš tu komunitu, umíš to tam zlikvidnit. Ale já prostě asi jako to, co sbírám, chci sbírat a nechci to jako zlikvidovat. Samozřejmě jakoby najít protistranu ve sběratelství je těžký, a to může to trvat týdny. Když je to prostě po gramu, jedno jakýho tvaru, prostě gram zlata a ryzosti nějaký, jedno jaký to má tvar, jedno kdo to kdy vyrobil a zlikvidňuješ to za cenu kovu, která je prostě definovaná burzou plus minus nějaký procento, že jo, těsně okolo, tak máš likviditu okamžitou prostě, co odneseš do slévány, když by strávala druhý den prachy na účtě na shledanou. Řekněme, že dojde k opravdu velkému problému s penězi, dolar začne umírat. Jak moc je podle vás pak možné, že by státy chtěli zlato lidem znárodnit? Ale to jsme víceméně to řešili. Jsme si říkali. Já si myslím, že není to znárodňovat, zlato prostě nemají. Lidi zlato nemají co znárodňovat. Budou znárodňovat cokoliv jiného, ale ne zlato. Pak je tady dotaz zase na skladování, to já jsem probral taky. Ano. Není podle vás stříbro oproti zlatu podhodnocené? To jsme víceméně taky řešili. Zásadně, jo. Prostě zásadně podhodnoceno a bude na něm mnohem větší výnos než na zlatě. O tom jsem hluboce přesvědčený. Opět na Bitcoin, jestli ho vnímáš jako konkurenci, ale to v podstatě teďka taky zhrnul. Jakože ale patří to k sobě prostě, jo. Jo. Kdo je jako mladá generace, kdo je kryptofonda, tak chápu, že bude větší část kryptoměnách než ve zlatě. Jo. Kdo je ta stará škola, tak bude větší část ve zlatě než kryptu. A podle mě to k sobě spadá. A myslím si, že mentálně si jsme jako bližší, než to vypadá. Jo. Jak se díváte na spoření do mincí a jejich případný výkup oproti investičním slitkům, jsme taky víceméně řešili asi. Jo, to jsme řešili vlastně dokonce ve dvou. A kam se až může podle vás cena zlata jednou vyšplhat? No, to za... Já si myslím, že já kdy chci prodávat své zlato a budu ho vyměňovat za akcie, protože já jsem fakt mentálně akciový. No, to filozoficky správný vlastně ta akcie, je tam dividenda, prostě reálně měníš ekonomiku, něco vytváříš prostě. Samozřejmě nejsem zastánce těch úletů typu Amazon a Tesla, byť chápu, že teď si tady bořím jako posluchač, když to říkám na kryptokanálu. Já jsem zastánce jako těch jako tradičních firm, jo, s reálnýma věcma. Ale to je prostě jako věc filozofie, já se můžu mýlit, že jo, to spíš jako já vždycky chci dělat věci, které jako jsou s nimi hodnotama, jo, prostě nějak tak to jako mám vnitřní. Tak to, kdy budu jako zlato prodávat, bude prostě někde Dow Gold, jo, 1:1 nebo pod 1:1, jo, když bude stát Dow Jones 20 000 dolarů a unce zlata 20 000, tak je to pro mě prostě prodej, jo, jestli bude prostě stát Dow Jones 5 000 bodů, že dneska stojí 25 nebo kolik, že jo, zlato 5 000, tak prodávám, jestli bude Dow za 50 a tisíc a zlato za 50 tisíc, tak prodávám. Cokoliv jako nad jedna podle mě ještě se nevyrovnala nerovnováha.
Jo, takže to je pro mě jako cena. Jo? A inflace řekne, jak bude vysoká. Jo? Myslím si, že v dnešním dolaru do 5 let vidím tu cílovou cenu 10 až 20 tisíc dolarů, za unci spíš 15, 20, tam jako to přestřelení vnímám. A, ale jako to se bavíme v dnešním dolaru, dolar může být za 3 roky úplně jiný. Že? Malá otázečka zní, či jsou v databázi klientů Golden Gate spojené množství kovů s měnami a adresami v případě hackerského útoku, jestli by to nebyl problém. Kdo má kolik kovů? Ale jakoby musí zákonové součetnictví, takže prostě musíme dodržovat zákon, takže ten nějakým způsobem vedem a musíme dodržovat prostě legislativu, která je, takže samozřejmě je to datový záznam, který musí existovat, takže hacker samozřejmě by se mohl jakoby někde jakoby zkusit hloupat. Zatím se to nikomu nepovedlo, doufujeme, že to někdo prostě dělat, no takhle pokouší se relativně tradičně, jako všude se lámat, že to se stává furt asi ve všech společnostech, ale zatím se to jako nepovedlo, a snažíme se mít maximální možný zabezpečení. A my těch dat jako opravdu sbíráme absolutní minimum, jo. My máme velmi málo. Jo. To, no, v podstatě kryptoburzy sbírají ty stejné data, že? Stejný, to je to, že my prostě musíme sbírat ty. A tam je ještě druhá věc, že u těch kryptoburz pak ještě hrozí samozřejmě to, že tam přijde nějaký státní orgán, který to bude chtít taky všechno jako vědět, nebo na to má v podstatě ze zákona právo. A mně teda přijde dobrý třeba u toho zlata, že se aspoň třeba neplatí DPH. Není tam DPH, není tam ani, jako, když to kupíš jako fyzická osoba, tak neplatíš ani daň ze zisku. Prostě v kryptosvětě, když kupíš prostě za 1000 a prodáš za 10, tak z těch 9 zaplatíš daň. Z hlediska jako toho daňového zákona v České republice kupuješ fyzickou cihlu zlata. Kupuješ cihlu prostě. Jestli je z hlíny, jestli je prostě ze zlata, už nikdo neřeší. Když to není jako zahrnuto do obchodního majetku, tak se z toho zisku prostě daň neplatí. To je prostě další ohromná výhoda. A ještě jakoby ten dotaz, kdyby došlo k tomu, že úřad nebo kdokoliv přijde a řekne, dejte nám prostě adresy těch, kdo něco koupili. Tak jediný, co prokážu, že ten člověk v minulosti zaplatil za zlato. Ale co ty si s ním udělal? To jako už by museli prokázat. Jo? Prostě, když prostě řekneš, že hele, já jsem si vezl prostě kilo zlata z Golden Gate, sice do tramvaje, usnul jsem tam, že jo, prostě teď jako pípalo to, že musím vystoupit a vyběhl, taška zůstala na židli, jo, dveře se zavřely, šalina se rozděla, prostě byl jsem v prdeli a hotovo, že jo. Jo, tak jako v zásadě, jako ať prokáže úřad, že si nalhal, že jo. Jo? To by... Teoreticky vlastně mohlo říct možná i s Bitcoinem, kdybych, že jo, když ztratím nesmíš peněženku. Nesmíš nechat na té burze. Jo, jasně, a když ztratím hardwareovou peněženku, tak jsem ztratil hardwareovou peněženku, že jo, prostě. Jo, a to je prostě ohromná výhoda té fyziky, jo, prostě oni tím maximálně prokážou, že si před 5 lety zaplatil, jo, ale když to u tebe jako nenajdou, tak samozřejmě prostě máš ohromnou výhodu, ale znova říkám, já jsem přesvědčený, že zlatohle to nebudou. Protože do něj nikdo neinvestuje. Prostě ten trh je minimální. Jestli to bylo loni 5 miliard korun, vzhledem k tomu objemu 6300 miliard leží kdekoliv jinde, bez digitální stopy, že jo, to je prostě taky jako prostě důležitý. Tak je to prostě jakoby, já si myslím, že to prostě státy dělat nebudou. Teď jsme ve 30. letech. Tady se ptá někdo, proč Golden Gate zvyšuje spready mezi nákupní a prodejní cenou v posledních 2 až 3 měsících, pokud vím ostatní společnosti, třeba Step Finance, spread nad 10%. Všichni v zásadě spready zvýšili. Ten spread se zvýšil kvůli slevárnám. Vysvětloval jsem ten nárůst prémia, který byl razantní. Ten byl prostě v jedný chvíli i 12-15% nad burzou. A jinak ten spread jako by není jako zásadně, když si počasně nejlevnější prodejce ty e-shopy, tak třeba rozdíl mezi naším spreadem a jejich spreadem. Prostě ano, ta nákupní cena je jiná, ale ta výkupní cena vás taky jiná. Je třeba do procenta a půl. Prostě všichni museli zdražit, protože se zdražili vstupy. Zdražilo se fyzický zlato. Je to prostě pouze reakce na tu situaci, která nastala na trhu s fyzickým kovem. Mm-hmm. Někdo se ptá, jak se kontroluje pravost zlata. Respektive mě by třeba zajímalo, jestli vy to zpětně nějak kontrolujete, kdybych to chtěl u vás prodat. Já jsem u vás koupil slitek, teď vám ho chci prodat. Vy to nějak kontrolujete, nebo vám stačí ten certifikát? No, ono záleží, jaký slitek si koupil. Jo? Já jsem uncovej nejenom z důvodu likvidity, z hlediska jakoby tý velikosti toho slitku a už jako poměr výkon cena likvidita je tam asi optimální. Ale další problém jsou zejména slitky 4 kg a výš, protože
že ty už jsou litý, jsou tlustý a jsou falzifikovatelné. V zásadě falza, který se na evropském území objevily, jsou takový, že nějaký člověk si koupí pravý zlato od nějakého obchodníka, co to bude ze slévárny. V garáži prostě odvrtá z boku prostě 60-70% toho zlatého slitku, vrazí tam wolframový čepy. Mm-hmm. Wolfram má téměř totožnou hustotu jako zlato. Neslejš ho s tím, jo, takže to je důležité. Mm-hmm. A zase to jako z boku zataví a pak to někomu jakoby střelí, že jo, a 70% toho je wolfram, nikoli zlato. Tak tyhle ty falze jakoby se objevují času času. Ale to neuděláš na unci. Ta unce je prostě ražený plíšek, tloušťka zhruba 1,6 mm. Jo, poznáš na něm každý škrábnutí, nevložíš dovnitř wolfram nějaký po domácí dílně a tak dále. Takže ten je v zásadě nefalzifikovatelný, pokud máš zachovat vnější rozměry, takový, jaký ten slitek má mít. Ještě je v nějakém ochranném obalu s certifikátem, takže velmi je důležité jako odlišit, kterou tu gramáž kupuješ. V zásadě jakoukoliv čtvrtkilovku, půlkilovku, kilovku, prostě musíš, pokud chceš mít jistotu, nechat rozstavit. Takže ta odpověď byla asi, co jste koupil za zlato a podle toho potom probíhají ty technologie a postupy a standardy, aby se jako zajistila prostě pravost. Hmm. Ještě tady je spousta dotazů, ale já si dovolím taky jeden dotaz, který pokládal jsem i Dominiku Stroukalovi. Já mám pocit, že je malá jakby finanční gramotnost, nebo vlastně dneska musí to, jak funguje ten finanční systém, učit lidi buď nějaký podivný YouTubeový kanál, nebo třeba jako soukromá firma, která prodává zlato. Neměly by se některé tyhle ty věci prostě učit už třeba na základce nebo na střední? Mně to přijde tristní, protože já jsem to pochopil až po třicítce, jo? To je hrozný. Ale já s tebou souhlasím, Kubo, měli, jo, ale kdo je bude učit, jo? To je, jako, to je ten průšvih, jo, protože, hele, já teďko nekoby, že zhruba za měsíc přijde ta knížka, co se pisu, to, že v zásadě nějaký knižní rozhovor, prostě jeden můj kamarád, novinář se mnou povídá a rozvíjíme vlastně od toho mýho dětství až doteď, jakoby, ten příběh, jakoby, který se v zásadě velmi točí okolo té filozofie, proč zlato, proč Golden Gate, jak to vzniklo. A já tam jako všechny ty věci vysvětluji, vysvětluji tam základy toho měnového systému, investiční cykly, vysvětluji tam spoustu věcí těch politicko-ekonomických, že jo, v nějakým takový jako populární formě, není to vědecká publikace, je to prostě populární rozhovor, možná se tam někde odhalím jako víc, než mnozí předpokládají, ale to je asi dobře, že jo, prostě já jsem rád autentický. A já to tam jako vysvětluji v podstatě, ale prostě problém je ten, že ty elity, finanční i politický, profitují z toho, že ten systém je takhle nastaven. Mm-hmm. No, oni profitují z té možnosti bez nákladů nebo s nízkými náklady tvořit novou měnu, vést deficitní výdaje. Ten emitent těch peněz, ať stát nebo nějaká banka, který je nejblíž té tvorby nových peněžních jednotek nezředěných, z toho profituje, že jo? Až jako ta rozředěná měna doputuje k té cílové skupině někde dole v té ekonomické pyramidě, tak ty už jsou postiženy inflací a tak dále. A vlastně těm strujcům toho systému, nebo těm, kteří se aktivně na něm jako podílejí nebo přiživují, možná jako řekněme velmi přesně, by nevyhovovalo, aby tomu masa rozuměla. Masa tomu nesmí rozumět, protože by tomu systému přestala věřit a začala by hledat cesty ven, že? Legální nebo nelegální. Jo. A ten systém by samozřejmě se stal zranitelnější a zhroutil by se. Takže jako já se obávám, že prostě, jak už to říkali státníci, prostě při vzniku centrálního bankovnictví, kteří varovali před vznikem centrálního bankovnictví, že ta edukace prostě bude pořád na těch soukromých firmách, bude na těch osvícencích, bude na těch prostě ekonomech, které neplatí FED, neplatí ministerstvo financí, neplatí je centrální banka, ale prostě chtějí říkat pravdu do médií, pravdu prostě vydávat v nějakých knížkách, v nějakých seminářích. A popravdě řečeno, když se podíváš filozoficky na chudnutí a bohatnutí masy nějakých prostě ekonomických společností nebo tříd, tak právě protože někdo vydělává, tak někdo chudne, a když někdo chudne, někdo vydělává, to tak prostě je a bude. A ty s tím jako nic neuděláš, máš nějakou gaussovou křivku v té společnosti, prostě, kterou nespoští, s tím prostě jako nic neudělá. A není prostě náhodou, že ten, kdo se nebojí používat svůj selský rozum, kdo se nebojí číst, kdo se nebojí jít trošku proti proudu, kdo se nebojí prostě zjišťovat věci ve své podstatě, jak jsou, spochybňovat zajeté řády a pořádky, tak spíš jako dostává nějaké morální nebo i reálné právo na to, aby z toho přeskládávání toho bohatství v té společnosti prostě profitoval. No, takže asi to je možná dobře, protože kdo jako si myslí, že vyřeší svůj život tím, že si odchodí povinnou školní docházku, pak si udělá střední nebo vysokou školu, pak se někdy zapíchne do nějakého zaměstnání nebo kamkoliv jinam,
odbydlí si své práci, možná to udělá tu práci kvalitně, možná udělá nekvalitně, to vůbec nechci zpochybňovat, nic proti těm lidem nemám. A večer to vyřeší fotbalem, hokejem, pivem, buřtem nebo hospodou. Asi má menší právo na to, aby byl úspěšně bohatý, než ten, kdo místo toho prostě se vzdělává nebo podniká nebo maká na sobě, hledá cesty. Prostě zaslouží si prostě to, aby měl nějaký informační náskok. Na druhou... A politici si nepřeju jako osvícenou populaci, ty si nepřeju, jo? Historicky vždycky. Jo? No na druhou stranu si myslím, že to budou mít těžší a těžší kvůli internetu, protože ten prostě tu informaci nese dneska rychleji, že jo, já jsem si udělal svůj kanál, nepotřeboval jsem vydavatele, nepotřeboval jsem skoro nic a mám prostě pocit, že takových lidí bude víc. Že ta informovanost prostě bude lepší a lepší v tomto. A děláš dobrou práci, jo. Prostě já nejsem onlineový, že jo. Já mám jako sociální sítě z povinnosti, že jo. A když se podíváš na můj Facebook, tak tam je příspěvek jednou za dva měsíce, že jo. Takže já prostě online to takhle v zásadě tu mentalitu nemám, že jo. Tak já jdu víc cestou tou konvenční prostě přednášek a psaní knih a toho podnikatelského modelu, který jsme v Golden Gate rozvinuli, že to je nějaká prostě síť aktivních poradců, kteří tu osvětu prostě šíří, že jo. Který to těm klientům jeden na jednoho vysvětlují, to je podle mě strašně jako filozoficky správný, protože já si myslím, že to fyzické potkávání je prostě strašně důležitý pro držitelnost rozvojitý společnosti, ale je to moje přesvědčení, protože já nemám rád ty technologie, že jo, no a pak jako prostě ty umíš jako zacházet s médiem a když umíš zacházet prostě s onlinem, jo, s internetem, to je tak silný nástroj a vidíš to, že i řada těch totalitních režimů prostě musí omezovat internet, že musí omezovat sociální sítě, protože to je velmi silný nástroj, jako komunikovat nějaký názor, jako komunikovat nějaký informace. A je to dvousečná zbraň, že oni dneska zneužívají vlády, že to vidíme ty masáže, které dokážou na internetu dělat. Tak Čína je tím proslulá, že v podstatě ta byla schopná vlastně vystrnadit ze své země i Google, takového giganta, tam to úplně sebrali, takže nejde to úplně, nebo zatím jsem rád, že my žijeme jako v relativně velmi svobodné společnosti, bych řekl, že můžeme být jako rádi. Já bych se chtěl ještě ještě jsem chtěl navázat na jednu věc, říkal, že nejseš moc technologický. Já bych měl možná jeden návrh na zlepšení, který můžeš provázet se svýma kolegama. Já bych ještě doporučil, kdyby Golden Gate měla třeba apku, vyloženě prostě pro smartfony, kde si můžu hlídat ty zůstatky, jo? Jakože to by se mi třeba ještě líbilo. Ale Kubo, pracuje se na ní. Super. Ale akorát nás jako zastihla korona, jo? Takže ta korona jakoby nás jako těžce trefila, že jo? To je ta otázka, na kterou jsem vlastně na začátek neodpověděl. Když se tady to zasáhlo tebe, tak říkám velmi pozitivně, protože mi to zjednodušilo život. Zefektivnilo jsem víc s rodinou a přitom dělám víc biznisu a víc toho dokážu načíst. A dokonce jsem zvládl v korona krizi napsat knihu, že jo? Kterou jsem měl zepsanou několik let. Takže mi to strašně jako pomohlo, jo? A jsem za to moc rád. Ale firmě to jakoby na jednu stranu pomohlo, protože poptávka po zlatě zrostla 10x, 20x. Průšvih je, že prostě nebylo co dodávat. Jo? Takže musím říct, že firma přepadla do takového nouzového stavu, nouzový režim. Jo? Takže samozřejmě prostě jsem za to moc rád, protože i to odhalilo, co děláme efektivně, co ne, co jsou zbytečné věci, co nejsou. A musím teda říct, že na apku se určitě od propuknutí korona nesáhlo, byť se jako rozprogramovala. Jo? A samozřejmě teď seš v tom režimu, prostě musíme se na co nejvíc kovu, musíme ho za co nejrozumější cenu všem klientům. Není stříbro, že, který se příští týden velmi pravděpodobně začne nějak jako aspoň trochu obnovovat. A dokud jako nevyřešíš ty bazální základní věci, rozumím. Tak jsou to takové ty hezké věci. Jo? A ty hezký někdy jako mohou odpoutávat pozornost od podstaty toho všeho. Ale je to rozprogramované. Rozumím, jenom prostě si myslím, že ta moje generace, nebo ještě spíš ještě ti mladší, budou prostě zvyklí a teď třeba to zlato jim může být nějakým způsobem trochu vzdálený, ale ta apka by jim to zase trošku přiblížila, protože ta vizualizace toho naspořeného slitku je prostě jako, to přijde jako dobrý. Ještě kdyby prostě byla přímo apka, tak by to bylo jako super. Jako my to máme online v tom, jako na tom počítači nebo tabletu, jo. Nebo na tom webovém rozhraní. To vlastně jo, tam já to jako otevřu, tomu to rozumím. Prostě super. A teď se něco podobného jako překlápí do toho světa. Samozřejmě ještě průšvih těch apek je, že jsou dva světy, že jablíčkáři versus prostě androidáci, že jo, prostě, jasně. A to jsou zase dvě rozhraní, takže jako to musíš programovat dvakrát v zásadě, že jo. No.
To můžeš být rád, že mezi tím už umřela platforma Windows Phone. To, jo, totiž... to buďme rádi, že. Já teda obdivuju naše ajťáky, protože máme dokonalý ajťáky a absolutně jako smrkám před tím, co dokážu. Já o nich vlastně nevím, že, což je nejlepší stav. Jo, jo. Já mám poslední, máme posledních asi 10 minut, takže já se ještě budu věnovat tomu, co, na co se ptají diváci. Pan Ryba predikuje cenu unce zlata do 4 let mezi 8 až 16 tisíci dolary. Jak tomuhle došel? Na základě čeho si myslí, že zlato bude nejhodnotnějším aktivem? Neříkám nejhodnotnějším, říkám, kolik se myslím, že by jako mělo stát, a ty základní věci jsou jakoby zejména M2 versus cena zlata. A pak jsou to ty poměry, kolik je peněz akciovým trhu versus zlatě. To ocenění třeba, když si dáte nějaký dlouhodobý graf S&P index dělený nebo poměrově s komoditním indexem, třeba Goldman Sachs Commodity Index. Co tam vidět, ty přesuny toho bohatství, těch cyklů, jakoby toho přesunu toho kapitálu z akciového a dluhopisového světa do komoditního a naopak. Takže tohle optikou ty poměrové ukazatele měna versus zlato nebo kupní síla akcí versus zlato mě dovádí k těm jako střízlivým odhadům. To nejsou přestřelné odhady, to jsou střízlivé. Dobrý den, stran technické analýzy ceny zlata se možná tvoří cup and handle. Očekáváte nyní pokles ceny zlata? Věříte, že zlato překoná 3000 dolarů za unci ještě letos? Letos určitě nepřekoná 3000 dolarů a bude vlastně bojovat s 18. 19. A jinak samozřejmě jsou tam jakoby, že jo, když se podívám, tak se tam vytvořila, teď se to překliknul, tak se tam vytvořila taková jako vzestupná vlajková formace. Myslím si, že kdybych si měl vsadit, jestli spíš zlato prorazí významně 1700 dolů, a nebo zakotý nad těmi 1750 v nejbližších 2-3 měsících, tak spíš si vsadím na to proražení nahoru. A jinak si myslím, že letos jakoby 2000 nepřekoná, nebo výrazně ne, tak aby tam jako zasídlilo. 3000 v příštím roce, jo, tak bych to jakoby spíš viděl. Teď koukám zrovna na graf zlata, jsem si to otevřel. Jsme jako bezpečně nad 200-denním, 100-denním kouzavým průměrem a myslím si, to asi takhle, kdybych to jako měl komentovat. Jo. Tady se někdo ptá, když chci koupit 1 kilogram stříbra, je aktuální cena 14 tisíc. Slitek u vás je za 25 až 26. Vykupujete ho aktuálně za kolik? Není ta marže u vás krapet přepálená? No, ono to moc není o marži. Ta marže je pořád stejná, jako byla před tou koronakrizí. Je v tom prostě DPHčku, který dělá velkou část. A zásadním způsobem na stříbře vzrostlo prémium ze slavárny. A tam vzrostlo třeba 20-násobně. Jo, a my jsme třeba byli schopni v posledních jakoby, týdnech sehnat stříbro, ale my jsme ho odmítali, protože třeba pump chtěl 200 euro za kilovku. Prostě přiražte si prostě k tý kilovce zlata dalších 200 euro navíc oproti standardu. Jo. To je prostě úplně jako strašidelný prémium. Jo. Takže ano, ten fyzicky sice hodně rozešel. My máme ziskovost pořád stejnou. V březnu dokonce kleslo. V březnu dokonce klesla ziskovost významně v Golden Gate. A teď jsme jako vrátili zpátky tam, jako kde dlouhodobě je. Není to asi přepálený, je to prostě odpovídající té fyzice. Ale zásadním způsobem stoupily ty vstupy ze strany sléváren. A celý je to je o tom, že ještě nějaká ta přiměřená marže se tam jako o DPHčku je, což je tam prostě jako navopnává strašidelným způsobem. Další dotaz, dá se u vás zlato nějak koupit anonymně? Nedá se koupit anonymně, byť by nám zákon umožnil do pár tisíc korun to dělat, tak my jsme se rozhodli vnitřníma jako směrnicema a auditama, že to neuděláme a neděláme to. Takže u nás není možný prostě koupit prostě žádný slitek anonymně. Jo. Neakceptujeme platební karty, prostě je opravdu jakoby, je to prostě jdeme nad rámec zákona. Jo? Prostě my jsme bezkonkurenčně největší obchodník v České republice a já nepotřebuji jako urvat nějaký igelitky pro to, aby mi skvělou firmu zavřeli. Jo? Prostě, ať jdu igelitky jako jinám. Já prostě nechci. Já to nemám jako zapotřebí. Já už jako asi vůbec bohatší díky igelitkám nebudu. Jo? Takže prostě šli jsme jako nad rámec zákona. Máme to absolutně transparentní. Prostě jakákoliv hotovost je u nás zakázaná. Byť by to jako trošku zákon dovoloval. Protože my to prostě nepotřebujeme. Já chci jako tady být za 10 let, za 20 let. Já chci to zlato prostě poblíž toho maxima s těma klientama vykoupit. Až to bude downgold jedna ku jedný nebo někde poblíž. Tak organizovat do velkým ty výkupy. Proto jsme v 8 slévárnách, aby jsme to zvládli všechno jako přetavit, že, aby klienti dostali peníze. Připravujeme pro ně fondový struktury, aby jsme šli do levných nemovitostí, do levných akcí,
aby jsme prostě dokázali toho klienta provést tím investičním cyklem, aby dostal poradenství, aby to nebylo jenom to, že si koupí nejlevnější zlato a pak neví, komu ho prodá, protože ta firma zkrachovala. Jo. Takže jako tohle tu optikou to takhle mám nastavený a proto ty igletky prostě odmítáme. Jo. Ještě se ptají, tady vidím v chatu, jestli se dá kupovat ze Slovenska, nebo jestli máte zastoupení na Slovensku. No, máme dceřinou společnost ze Slovensku, takže tam není problém, jo. Takže Slovensku určitě. No mně se mimochodem teda u vás ještě líbí možnost nakoupit Bitcoinem, protože si dokážu představit, že pokud by tam přišel nějaký bull run, na který se my tady samozřejmě všichni tak trochu třepem, protože půlení je za náma a víme, že pokud se budeme bavit o nějakých cyklech bohatství, tak v Bitcoinu je to tak trošku čtyřletý cyklus, který tam zatím vidíme, nemusí se potvrdit, ale mohl by tam být. Já ho tam taky předpokládám, jo? Proto mám jako těch skoro 10%. Že? A vidím prostě třeba dobrou nebo zajímavou příležitost potom během toho bullrunu třeba něco jak kdyby zafixovat ve zlatě, protože třeba část, jako kdybych potom po cestě se do něčeho vylíval, tak mně přijde logicky se třeba vylít teda jako do fiatu, do koruny nebo do dolaru, v tom něco držet a možná třeba nějaký hedge si udělat konzervativní ve zlatě, takže to mně přijde jako dobrá možnost. No, v jednorázových nákupech umíme jako Bitcoin, jo? Takže to je prostě to je super, spořit se v Bitcoinu zatím nedá. No. Pravidelné nákupy nebo průběžný nákupy, prostě ty jsou teda jako v eurech, dolarech, korunách. Jo, jo. A ještě už se blížíme ke konci, máme poslední dvě minutky, takže já možná, no pak budu mít ještě jeden závěrečný dotaz, tady každopádně dotaz. Drží společnost Golden Gate svoje skladové zásoby ve svých skladoch? Ak ano, ak je to zabezpečené? No, tak to mě to asi nepřísluší říká, takže diverzifikujeme, jak jen to jde. Na mnoha místech. Dobrá. Těch dotazů je tady ještě spousta, ale ke všemu se prostě nedostanu. Přečetl jsem opravdu ty nejvíc jako vylajkovaný. Blíží se 10. hodina. Já mám poslední takový dotaz, který jsem ani nevěděl, jestli ho budu klást, protože mám pocit, že jsi na to odpovídal mockrát, ale Pavle, o tobě se říká, že jsi bos, který chodí bos. Ty chodíš bosky. Proč chodíš bosky? Hele, to byl takový postupný vývoj. Já jsem začal chodit asi před 7-8 lety v barefootkách, takových těch bosých botech, protože prostě by to přišlo přirozený. Přijde mi to jako zdraví, jestli člověk něco přečte o fungování těla, tak prostě bosí chození je podle mě správně. Takže ta noha si postupně na tu bosou kůzi v těch barefootkách přivykala. A cítil jsem, že mi to dělá prostě mentálně i fyzicky, jako z hlediska zdravotního dobře. Takže dneska to je jako hlavně zdravotní věc, jo. Rovně se prostě extrémně jako zlepšilo zdraví. A před nějakýma dvěma a půl lety jsem prostě boty sundal úplně. Už mám odchozený v zásadě dvě zimy. Dá se i minus 15, prostě to je proveditelné. Pokud nestojíš na místě, tak je to proveditelné. Když jsi v pohybu, tak se to prochrbuje. A musím říct, že je to dneska jako z 90% jako zdravotní věc. Není to jako země, energie a ty jako ezoterické věci. Je to v žádném případě. Prostě mám to jako čistě. Zlepšilo se mi zažívání, držení těla, prostě nebolí záda. Extrémně mi to myslí. Já vlastně, když jsem jako vždycky něco potřeboval vymyslet, jako přednášku, knihu nebo cokoliv, tak se vždycky se zůl a chodil jsem jako boss. Jo. Takže v zásadě prostě mi to furt jako z těch bod jako vyndalo. A musím říct, že se mi strašně rozjel mozek a všechno se mi jako v těle jako spojilo, jo, srovnalo. Máš tam ty akupresurní body, všechno funguje. Teď dneska chodím jako úplně bolos v zásadě téměř. Takže i v zimě prostě říkáš minus 15 si minus vyjdeš. Minus 15 se dá, no. Když je sníh, tak si teda boty vezmu a to z toho důvodu, že se neudržíš na zemi, jo. Prostě klouže to. Ta noha nemá podrážku a to prostě jako gravitace zvítězí, jo. Takže to je z důvodu jako praktických, protože se prostě v tom jako neudržíš. Nemá to prostě vzorek. No. Jsem se tě chtěl zeptat ještě, jak se ti v tom řídí, ale pak mě napadlo, že já v létě stejně taky řídím bosky, protože si vždycky v autě sundám žabky, protože v žabkách řídí samozřejmě na zabití, že jo? Takže prostě no, dá se dělat cokoliv, jako cokoliv se dá dělat bos. Moc téměř cokoliv. Jo, nechodíš k popelnicím řídit, jsou tam střepy, to vůbec neřešíš prostě. Pavle, já ti strašně moc děkuju, byl to strašně zajímavý vhled do světa, do kterého já pořád ještě vidím strašně málo, ale jsem strašně rád, že jsme našli společnou řeč na těch kryptoměnách, protože mám pocit, že spousta lidí z těch drahých kovů prostě se jako kryptoměnám brání, takže jsem moc rád, že jsi tomu takhle otevřený. Konec konců 10% v portfoliu mluví za všechno. Moc ti děkuju, že jsi za nás dneska udělal čas, byl to strašně zajímavý rozhovor. Díky. Já moc děkuju za pozvání, bylo to super, tak třeba se někdy zase povede. Měj se krásně a třeba se někdy potkáme i live v offline. Jo, budu moc rád, měj se hezky. Měj se krásně, děkuji. Ahoj. Ahoj. Tak přátelé, zlato, respektive drahé kovy obecně jsou za námi. Myslím, že jsme
odpověděli snad na všechno, co vás zajímalo. Říkáte super host, tak to jsem rád, že se vám to líbilo. Pravda je, že do těch kovů fakt jako vidím velice málo a musím říct, že na tom, v tom únoru, březnu jsem si říkal, že prostě chci zahedžovat prostě i do něčeho jiného, protože jsem byl fakt jako nacpanej v kryptu už jak kdyby docela dost a říkal jsem si, jestli je to jako rozumný mít Teslu a zlato a Bitcoin, respektive jako kryptoměny, a uvažoval jsem prostě o něčem vyloženě tradičním. No a to zlato vám prostě musí být blízký, že jo? Protože to řeší stejný problém. Prostě řeší to hedge mimo systém. Vidím, že některým lidem se třeba stream úplně nelíbil, nebo se nelíbil host. Přátelé, pardon, ale já vás jako přece nenutím se na to koukat. Jo? Vidím tady Roman, že píše, že se mám ozvat, až se něco dozvíš. Ono někdy samotný ten dozvídací proces je zajímavý pro všechny, proto jsem zvu jako takový hosty. Ale Romane, já tě přece nenutím tady být, takže podle mě to bylo hrozně zajímavý rozhovor s člověkem, který tomu fakt jako rozumí extrémně, zvlášť když prostě ať chcete nebo ne, ať se vám Golden Gate líbí nebo ne, tak prodávají prostě přes 30% všech kovů u nás, takže ono není moc jako větších odborníků na drahý kovy, takže já si myslím, že to bylo jako velice přínosný. Hele, je to zajímavý téma, já sám ještě zvažuju, že tu svou trošičku zlata, přátelé, nepředstavujte si, že jsem začal nakupovat nějaký jako kilový cihly, jo. To jako vůbec ne, na to samozřejmě nemám peníze. Jeden z těch důvodů je taky, že u toho Golden Gateu se to dá spořit postupně, takže já si tam můžu prostě něco jako odkládat a pak mě prostě přijde, přišel mi ten uncovej sliteček, říkám si, že třeba fakt to jako naspořím dětem. Nicméně přemýšlím teďka samozřejmě o těch kovových altcoinech, to znamená, přemýšlím ještě o tom stříbru, ale mimochodem u toho stříbra mě jak kdyby vadí je samozřejmě ten objem, jo? Protože to stříbro je dneska někde kolem, já nevím, 45 tisíc, takhle nějak, teďka nejsem si jistý, jestli to říkám správně, ale 45 tisíc za kilo, to znamená, zatímco vy si koupíte za 45 až 50 tisíc prostě tu uncovečku zlata, což je nic, tak za stejný peníze vám ale přijde jako kilovka toho stříbra, kam to jako budu cpát, že jo, prostě. Takže v tomhle mě to stříbro přijde jako horší plus DPHčko, ale tak Pavel říkal, že to zhodnocení tam samozřejmě může být jako zajímavější, protože tohle, že jo, je podhodnocený z nějakého dlouhodobějšího pohledu, takže popřemýšlím ještě nad stříbrem, přátelé. A to DPHčko tady píšete taky, no. 25 tisíc za kilo. Aha, já vůbec o stříbro vůbec jako nevedu nějak v patrnosti, takže za to se omlouvám. Přece jenom ta kilovka toho stříbra prostě. Takže stříbro možná zajímavý hedge taky, platina asi ne, tomu už jako nerozumím, jo. To prostě navíc říkal Pavel, že to je pro fanoušky vodíku, jako v autech, a to já nejsem fanoušek vodíku. Přátelé, máme ještě půl hodinky, takže můžem klidně ještě pokecat, ale upřímně řečeno, já si odskočím, takže vás tu nechám s tou oblíbenou vaší obrazovkou. Hned jsem zpátky.
Mimochodem, přátelé, viděl jsem, že tu byl Lojko. Podívejte se, co mám. Mám Urpinera. Jsem vám slíbil, že si ho pořídím. Opět mi ho poslala faninka Diana, ta, co má ty květiny na Slovensku, takže mi poslala ještě Urpinery, takže přátelé, super, moc děkuju. Mám tam bug v té animaci, hele, už mě to někdo říkal, že tam mám nějaký bug, musím si to spravit. Přátelé, na vaše zdraví, připijím dneska na drahé kovy, ale my samozřejmě se tady na kanálu budeme dál držet jako kryptoměn, jo, není ze mě žádnej gold bug, je to pro mě fakt jako doplněk, myslím si, že je to prostě rozumnej doplněk, já jsem taky strašně rád za to, jak se k tomu staví ten Pavel, že jo, gold bug, a má v kryptu 10%, to jako není málo, zvlášť když si vezmete, že na zdraví, přátelé. Hele, mimochodem z těch Urpinerů mi nejvíc chutná ta 14, ten Special Pale Lager, to je fakt dobrý. Že v tom má 10% je hodně, když si představíte, že on má prostě fakt v těch kovech jako asi velkou část portfolia, říkal, že má nějaký pozemky dokonce, nemovitosti a z toho 10% krypto, tak to může být jako zajímavý samozřejmě portfolio. A jak vidíte, i on spolíhá na Bitcoin. To je taky potřeba si říct, že spousta, řekněme, těch tradičních investorů zřejmě půjde napřed do Bitcoinu, takže ať už nás čeká bullrun nebo nebullrun, no bullrun podle mě jako dřív nebo později samozřejmě přijde, ale napřed to vždycky jako těm ostatním altcoinům tak jako vyšlape ten Bitcoin. I když mám pocit v poslední době pár dnů, že přišla taková jako malá alt season. Co třeba Cardano? Cardano jako posledních pár dnů plnej moon. Já jsem se mu docela dlouho jako nějak nevěnoval, nebo jsem ho nějak nezmiňoval. Víte, že jsem říkal, že jsem začal kupovat třeba Chainlink, pak jste říkali, hele, že Chainlink, že už jako jsem zanevřel na Cardano. No, to není pravda, já jsem ho prostě akorát moc nesledoval, protože toho se děje tolik. A děje se toho tolik jako v Bitcoinu, že já už dneska stíhám jako sledovat v podstatě jenom vývoj na Bitcoinu. No ne vývoj, ale ty zprávy okolo Bitcoinu. Takže věnovat se ještě všem těm altcoinům je prostě, ale Cardano pumpa pěkná. A pokud vás zajímá to rozložení toho portfolia, tak momentálně mám zhruba tolik, co mám v Cardanu, tak mám zhruba tolik i v Chainlinku. A vlastně samozřejmě Bitcoin, druhá pozice Ethereum, Litecoin, Chainlink, Cardano, podle toho, jak se ty altcoiny vyspí. Jo. Přátelé, pokud bych vás mohl poprosit, pokud se vám ten stream samozřejmě líbil, nebo pokud se vám líbí moje tvorba, jestli byste se mohli hodit video na like na video. Ale je tam skoro 600 lajků, to je pěkný, já myslím, že bychom takových 700 mohli udělat. Terka Kleinerová je tady, přišla na Urpiner, tedy čau. Tam někdo z mých kritiků psal pod to poslední video, že škemrám o lajky. Ano, je to tak, škemrám o lajky, protože prostě tak funguje ten algoritmus. Jo? Prostě zhlídnutí, lajky, je to tak. My přece chceme ten kanál poslat mezi další lidi a k tomu prostě bohužel patří i to youtuberský žebrání o lajky, ke kterému já se tady jako doznávám. Je to tak. Jen tak dál 00210547 BTC. Děkuju, Lukáši, děkuju moc. Lukáš přišel na kryptoměny, nebo na donaty v kryptu, ty jsou konec konců úplně nejlepší, děkuju moc. Ano, přátelé, donaty už zase fungují, jsou spuštěny, jsou aktivní, takže to je všechno funkční. Dívám se, že tam je něco i přišlo, co jsem vůbec neokomentoval. Tady posílal Staník, cena zlata očištěná o inflaci nevychází tak dobře. Hele, je to možný, to bych se musel podívat, nicméně já si myslím, že je to hlavně o tom, že jak kdyby se právě přesuneš do toho zlata, aby ses jako chránil v podstatě primárně před tou inflací, takže ono to samotné zhodnocení potom nemusí být tak velký, ale minimálně se tam schováš před tou inflací. Pak tady vidím, že přišly 250 korun, díky za info. Odvárka tady byl, čau, zdravím tě, kámo. Tenhle host byl top, asi málo kdy budeme mít na streamu miliardáře, takže dnes posílám Bitcoin Cash. Nevím, jestli Pavel Ryba je miliardář, to nevím, možný je samozřejmě všechno.
někdo poslal digitální stříbro a tak dále. Přátelé, moc děkuji za podporu. A George se ptá, jestli bude telička. Hele, vůbec nevím, co je s teličkou, upřímně řečeno. Co se týče SpaceX a Falconu, hele, musím se vám přiznat, já jsem normálně, protože se ten start odkládal, tak jsem na něho zapomněl a byl jsem venku a pak jsem se vrátil a zjistil jsem, že ten start důže, takže jsem se na ten start toho dragu nadíval ze záznamu. Je to ostuda. Pak jsem psal na Discord, že to bylo krásný, aby to jako vypadalo, že jsem na to nezapomněl, ale zapomněl jsem na to normálně, jsem si to pustil až ze záznamu. Ale hele, co jsme na druhou stranu, jo, teslička, aha. Teslička asi dneska nemám načtený vůbec novinky a nevím vůbec, co se v Tesle stalo. Myslím si, že se nic moc extra nestalo. Mám pocit, že celý týden, co se týče Muska, teďka patřil prostě tomu Dragonu. Ale co jsme od toho Dragonu čekali, to prostě ten Falcon už letěl tolikrát, že jako oni mu akorát vyměnili prostě tu poslední část, kam nadspali dva lidi. Nečekal jsem nic jiného než úspěch samozřejmě. Nebo takhle, je to samozřejmě velký úspěch, řekněme. Je to nový krok pro americkou kosmonautiku, která se musela spolíhat na to, že rvala teďka lidi do těch ruských sojuzů a platila za to Rusům. Teď je samozřejmě znovu samostatná. Jasně, oni už nemají prostě raketoplány, NASA nemá svoje vozítka, nicméně bude platit SpaceX, což je super, protože se nám dostává do toho segmentu soukromý sektor, což je skvělý, bude to levný, že jo, bude tam konkurence konečně, teď tam moc jako konkurence není, ale ty konkurenční firmy přijdou, ta Bezosová, ten Blue Origin, ten se jako zatím nic moc nemá, ale dřív nebo později to přijde a hlavně my víme, že ten Musk to dělá dneska za třeba desetinovou cenu, možná ještě míň, než lítali ty šatly, že jo, než lítali ty raketoplány, to je prostě jako pecka. Jo. Takže já samozřejmě Muskovi s tomhle tomu strašně fandím, já prostě vím, že mu jde hlavně o tohleto, jako jeho, podle mě jeho život je momentálně SpaceX, vesmírný výpravy, obecně on chce letět na Mars a podle mě Tesla je jedna z jeho jak kdyby funding sources, jak se to řekne, jeden ze zdrojů, odkud to chce financovat. My víme, že SpaceX teďka začíná pokrývat celý svět vlastně tím, jak oni tomu říkají, Starlink, těma satelitama, které budou pokrývat jako planetu internetem, a další zdroj jednoznačně podle mě má být prostě jako úspěch elektromobility Tesly, z toho nějaký peníze jako asi potečou na ty jeho srandy. On chce letět na Mars. Já vám říkám, že on, nevím, že on sám asi chce letět taky, ale určitě ne v prvním letu, protože ten nemusí dopadnout úplně dobře, ale myslím si, že ono je klidně dost možný, jako že ten, on to někde říkal, že tam chce strávit důchod na Marsu. Můžeme si o tom myslet, co chce, ale jestli je to jeho sen, tak já budu jenom rád, když to zrealizuje. Budu se na to dívat. Píšete graf Bitcoinu, tak kouknem na graf Bitcoinu, ale podle mě tam není nic extra, co by se jako super dalo komentovat. Vydržte, já si zapnu tu druhou kameru, protože jsem mu nezapnul. Čili, přátelé, píšete, že je škoda, že není IPO u SpaceX. No, taky jsem si říkal, že by mohli dát akcie. Hele, Bitcoin, jo. Mimochodem tohle je zlato. Někdo tam psal, že by se tady udělal ten cup and handle, pak by to teda mohlo vystřelit nahoru, to zlato, to jenom tak jako ještě navazuju na to, co tady říkal Pavel, uvidíme. Pro mě je to v tuhle chvíli spíš jako hedge, taky uložení hodnoty, jestli se mi to zhodnotí nějak výrazně, tak budu samozřejmě rád. Ale Bitcoin. Chtěl jsem tím říct, že se ve zlatě proti inflaci neschováš, právě mrkni na graf očištěný o inflaci. Hele, tak to já pak mrknu. Já teďka přesně na to mrknu, to asi musím načíst. No. Takže, teď se chci stejně, přátelé, věnovat
Bitcoinu. No, hele, jestli si pamatujete, tak já jsem kreslil v Coinespressu tady ten klesající, ten padající več, padající klína, ten docela vyšel, jo, takže neříkám, že to byla moje nějaká hrozně hustá jako technická analýza, to jsem viděl, myslím, u Moona, který to měl takhle nakreslený, a v celku to jako vyšlo, že jo, to musíte jako přiznat, že to šlo. Dle mýho názoru tam bude další pokus o proražení té desítky. Já vím, že o tom tady mluvím už strašně dlouho a možná si prostě říkáte, hele, kicom pořád mele, pořád mele o tom, jakože prorazíme 10. No prostě jo, dřív nebo později si myslím, že prorazíme 10 a myslím si, že já vím, že jsem říkal, že to čekám v minulým týdnu a tak, hele, jednou to prostě přijde, jo. Možná tady přijde prostě zase retest té spodní trendovky. Čím víc oťukáváte, čím více oťukává ten support nebo ta rezistence, tím je slabší. Jo. Pokud se nestane jedna věc, může se stát, to se sem tam stane, že to ťukne do té rezistence a ta rezistence to jako zamítne, jako brutálně, ale to znamená s obrovským objemem. To znamená, bychom tady museli vidět nějakou jako obrovskou svíčku na objemu, kdy prostě jako ve velkým nastoupí ti medvědi a řeknou ne, my to prostě nepustíme. Ale když se nemyslím si, že by se to teďka mělo stát, protože když se podíváte na ten objem, to jsme na denních svíčkách, tak objemy spíš zase klesají. To znamená, zřejmě tam jako přijde objem, velký objem, ale já ho fakt očekávám nahoru. Ale na druhou stranu, co ode mě čekáte, když já jsem permabull a vyhlížím těch 10 000 už strašně dlouho, jo? Oni prostě rupnou, ta desítka tam dřív nebo později přijde. Kolikrát jsme to už testovali, tu desítku? Několikrát, jo? A říkám, podle mě, aspoň z toho, co já tak jako zhruba vím o technické analýze a není toho mnoho, dřív nebo později ta rezistence prostě rupne a poletíme nahoru, si myslím. Takže bude to už několikátej pokus o proražení a tentokrát by to snad mohlo vyjít. A ideální by bylo samozřejmě, nevím, jestli jsem to už říkal, v Coinespressu, ale ideální přelíst i 10,5, protože to je tam zase nějaký minulý vrchol, takže ideálně prostě prolíst rovnou třeba někam k 11 a pak to bude zase jako zajímavý. Teďka vidím, že spousta lidí trošku je možná znuděných z toho vývoje, protože ještě když se teda vrátím na ten graf jednou, tak mi vlastně se strašně dlouho, už někdy od konce dubna, v podstatě celý měsíc, se plácáme v tom range mezi 8 a 10. A mimochodem, když se podíváte na nějaký Coinespresso z té doby, tak jsem říkal, že možná se asi budeme mlátit nějak takhle, než se něco stane. Pak už jsem byl zase typický, klasický moc bully, že půjdem nahoru přes 10. Nicméně, nic moc se neděje, boucháme se 8, 10, vidím na views třeba na Coinespressech, že je to teďka třeba maličko slabší, protože views na Coinespressu samozřejmě vždycky pomůže volatilita, jo? Jakmile to rupne někam nějakým směrem, tak já vím, že když natočím Coinespresso, že bude mít víc views, protože lidi prostě zajímá, jestli se něco stalo technicky nebo fundamentálně, co pak dělá, no mám z toho větší radost, když to má víc views, to je jasný. A Matěj Černý píše, že tohle to není finanční rada, přátelé. Samozřejmě tohle to nejsou finanční rady, ale to víte. Každopádně, hele, mám fakt pocit z toho minulého týdne, mám tady telefon někde, chci se jenom podívat právě, jak... Je pravda, že prostě ty alty pumpujou, že jo? Cardano je prostě jako neskutečný. Cardano je neskutečný, Ethereum teďka už slabší. Nicméně i ta celková úroveň kolem toho 9,5 je teďka super. To jako prostě doufám, že nepřijde nějaká rána dolů, ale nevidím to moc. Cardano za týden plus 50%. Vidíš, to jsem ani tolik nesledoval, jenom jsem prostě viděl, že já to jenom otevřu tu portfolio a vidím třeba za den prostě Cardano plus 15%. Super, jenže vy to tam vlastně vidíš i další den, zase plus 15% a ono to tak za týden potom udělá jako 50%, no, takže by ty pumpy na těch altech pro nás chamtivce byly zpátky, ale já myslím, že co se týče té chamtivosti, to tam na těch altcoinech to tam jako cítíme, že to tam trošku jako máme, že je to takový gambling, já jsem to tady zmiňoval už posledně, nebo samozřejmě, že budeme rádi, že na tom ty gainy uděláme, že jo. Prostě
ten Bitcoin je takový jako fakt zlato, taková ta jistota, jistý není samozřejmě nic, ale je to takový fajn. No a pak si prostě můžeme trošku jako gamblit na altech. Ptáte se na dalšího hosta? Upřímně, přátelé, ještě nevím, ale vzhledem k té pumpě bych možná mohl už konečně, jsem to pořád odkládal, oslovit, nebo odkládal. Chtěl jsem, víte co, já jsem nechtěl dělat úplně hosta, protože začaly se kupit vlastně docela zajímavý náměty na hosty a na obecně na tu ekonomiku, na Bitcoin maximalismus, a Jaromír Tesař na Cardano je určitě jako super volba, ale nechtěl jsem z ničeho nic jako vytáhnout prostě jeden altcoin, o kterém se tady budeme teďka najednou z ničeho nic bavit. Takže mi přišlo logicky, že ti hosti třeba šli tak, jak šli, jo? Ekonomové nějací, Bitcoin maximalista, teď prostě drahý kovy, a konec konců mohli bychom se příště podívat na Cardano, takže to je docela dobrá připomínka. Napíšu asi Jaromíru Tesařovi na další stream. Je to možná docela dobrý načasování, protože Cardano nám pumpuje, a myslím si, že to i z toho důvodu, že ohlásili Shelly Mainnet, že by se měl spouštět. Nejsem žádnej odborník na Cardano, jenom jsem prostě zahlídl, že fundamentálně se blíží to spuštění toho Shelly mainnetu, na který se čeká strašně dlouho, protože Charles Hoskinson je taky slibotechna, to zase jako si nemusíme nic nalhávat, takže Jaromír by nám něco mohl říct ke Cardanu, takže já ho oslovím a uvidíme. Ada je jim ho hodně zastoupená v portfoliích, píše Combine, je to dost možný, je to, no myslím si, že jako jo, že spousta lidí ho jako má a čeká a co z něho bude, já jsem taky zvědavej. Takže jo, mohli bychom se, Tomáš Radost se ptá, co Vítku v cestopis. Hele, Vítek, s Vítkem je strašná sranda, ale nevím, jestli bychom si zvládli vykládat 2 hodiny o kryptoměnách, jakože já znám jeho pohledy na krypto, je to jako, hele, je s ním prča, možná uděláme, přemýšlím spíš, že s Vítkem by možná byl docela jako vtipný stream, něco ve smyslu nějakého silvestrovského streamu nebo něco takového, i když já samozřejmě na Silvestr streamovat nebudu, to budu se svýma kamarádama, ale mohli bychom udělat něco jako předvečer Silvestra, nebo, no hele, to je daleko, jo, třeba nějakého třeba 28. nebo 27. bychom si mohli udělat něco ve smyslu jako bitcoinového Silvestra s Vítkem, nevím, to mě teďka tak jenom napadlo, to tak jako brainstormuju nahlas. Nějakého odpůrce krypta z ČNB? Upřímně řečeno, to nevím, jestli, víte co, já nejsem ekonom, já moc tu debatu nemůžu moc úplně dobře ustát, protože se nebudu cítit úplně silný v kramflecích, jo. Všichni ti hosti, co tady byli naladěni nějak jako podobně. Dan Steigerwald je sice maximalista, ale na Bitcoinu se zhodnem. Já si vůbec nedokážu představit, jak by vypadala debata s někým jako z ČNB nebo s někým. Ale jo, píše to zajímavé věci. Jasně, Ludvík Turek může být, určitě ho časem taky oslovím, i když to je zase jako pohled tradera, nevím úplně, jak bych to pojal, ale popřemýšlím o tom. Tady zeslabím muzičku. Juraj Karpiš, určitě skvělej host, určitě ho časem oslovím, nicméně mám pocit, že zase jsme teďka měli jako sice člověka od zlata, nicméně ten ekonomický přesah tam byl velký, takže zase nechci teďka úplně jako zase jít znovu do ekonomiky, takže Alena Vránová, to je, tu určitě časem oslovím taky, to bych si moc přál taky s Alenou Vránovou rozhovor tady, takže nějaký takový rozhovor určitě nachystáme. Juraj Karpiš určitě taky, doufám, že by na to kývne. Teď byl částečně vlastně trochu taky ekonomický host, který se teda jako věnoval teda zlatu, takže od ekonomie zase chvilku jako ne. Napíšu panu Tesařovi na to Cardano, ještě jsem mu nepsal, ale on mi to předběžně slíbil už dřív, takže by, pokud bude to termínově v pohodě, tak by to mělo být jako v klidu.
Lukáše Uhlíře mám pozvat, aby nám vysvětlil, proč pořád posílat tolik peněz. Lukáši, moc děkuju. Tento kanál má několik finančních pilířů. To jsou samozřejmě patroni, kterým všem strašně moc děkuju. Všichni ten, kteří posíláte donaty, reklama z YouTubeka a Lukáš Uhlíř. A samozřejmě můj tajný donator, který poslal kdysi svýho času jeden celý Bitcoin, ale to nevím, kdo to byl, takže ti, kámo, děkuji jenom takhle na dálku. A doufám, že protože to byl mimochodem, to bylo zajímavý, bo to je obecně u těch donatů super, že nikdo nepodmiňuje, co mám jako dělat. Jo. Mně se nestalo, jako, že by třeba ten člověk nebo ta neznámá entita, která mi poslala ten Bitcoin, nenapsal mi ten modus potom, hele, dělej tohle nebo nedělej tohle. Lukáš Uhlíř sem taky vždycky přijde, pošle peníze a nepíše mi prostě, hele, příště se na tohle to vykašli. Není žádná, nikdo mě nikam nešteluje, to se mě hrozně líbí. Teď jsem dostal nějakou kritiku pod tím posledním videem, že ten YouTube dřív byl jako o nějakým nadšení a že to bylo hobby a že teď to dělají jako lidi pro peníze. To je samozřejmě pohled úplně mimo, protože, sorry, ale já to na téhleté úrovni, to nejde dělat jako hobby. To nejde. Jako, já se na ty videa připravuju, ty Coinespressa, když dělám Coinespresso, tak ho za nějaký, nevím, natočený ho mám tak třeba během hodinky, pak ho prostě celý odpoledne, pár hodin ho stříhám, ale ta příprava, která vede k tomu, to už je prostě job, ty videa, ta příprava na ty streamy, tohle je prostě regulární job, akorát má jiný business model ve smyslu, já nemám zaměstnavatele, který mě za tohle to platí, dáváme to tady spolu nějak dohromady i přes reklamy, ale ta představa, co tam někdo psal, že z toho nějakého hobby si lidi udělali nějaký mamon, nebo že se ženou za penězma, to si prostě jako vůbec nemyslím. Jako tohle je regulární job, fakt, jakože někdy je náročný a někdy se mi taky třeba nechce, že jo? Někdy se mi taky nechce, vím, že jsem streamoval, že jo, teď kolem úterka, středy, nejpozději všichni už čekají nějaký video, taky se mi vždycky úplně jako nechce a odkládal bych to o týden třeba, že bych si dal jako úplně oraz, ale když už tam máte ty patrony třeba a víte, že oni ty peníze prostě posílají, tak je nemůžete zklamat jednou prostě, je to zajímavý. Dobrý dotaz, co merch? To je dobrý dotaz, posouváme to postupně, jak kdyby